normálně strháváš to prostěradlo. Já si to pamatuju. To bylo bílý. Pane Husiku, že hele, já to vidím, jako kdybych hele, tam byl. Bílý prostěradlo. A teď úplně jako, teď jsem to strhal, teď jsem viděl ty řidítka, teď jsem to strhnul. Motorka. Přátelé, kamarádi, vítám vás u dalšího dílu Motoplků. Dneska má číslo 31, což má, uvidíte sami ještě, jaké se dozvuky tady s naším novým hostem, kterým je Martin Michek. Martine, ahoj. Ahoj. Martina Micha všichni znáte, protože jsme všichni napětím sledovali Dakar letošní a Martin tam vyrovnal český rekord v umístění motocyklisty na Dakaru 10. místem, což je podle mě jako fakt docela pecka. Nevím, jestli jsme to jako uměli už docenit a douvědomit si to, že to je vlastně fakt jako skvělý výsledek. Budeme se o tom bavit, ale samozřejmě nebudeme mluvit jenom o Dakaru, budeme mluvit o Martinovi jako o člověku, protože můžu vám říct, že je to zajímavý a přemýšlivý a dobře formulující host, takže těším se na tyhle motoplky, uvařte si kafe, sedněte a poslouchejte, začínáme. Jdeme na to. Moc rád tě tady vidím, jsme v pražské prodejně Geneze, díky, že jsi k nám přijel. Ty jsi přijel z Českých Budějovic, že? Jo, je to tak. Hele, já ještě bych ti řekl na začátek, moc krát děkuju za pozvání. A rádo se stalo, to je pro nás velká čest. Myslím si, že lidi se dneska, diváci se budou na co těšit, že si popovídáme, že to projedeme celý ze zhora dolů. Jo, určitě. No tak dívej, začneme. Jo, ještě řeknu jednu věc, máme tady důležitou výstavku, určitě jste si ji všimli. Takže Martine, co jsi nám dovezl? Co jsi nám to přivezl ukázat? Co nám popiš? Přivezl jsem ti ukázat historické věci. Jak jsi říkal, že jsme něco jsme dokázali na tom Dakaru, tak já vždycky z Dakaru si beru svoje věci a nechávám je tak, jak jsou. Takže já jsem si přivezl helmu. Dá se říct, poslední etapy jsem ji nechal zaprášenou od písku. Takže to je pravý dakarský písek? Opravdu. To je opravdu saudsko-arabský písek. Tak, saudsko-arabský písek. No. Takže já si to nemeju, protože já si to vždycky schovám a mám to takovou svoji výstavku a pro mě to má hrozně velkou cenu. Takže počkej, tak to je co Dakar, tak jedna schovaná přilba. Přesně tak. Jo? Fakt máš takový archiv? Jako? Co Dakar schovaná přilba, co motocross schovaná přilba. Jo? A schovám si i boty, kterých prostě už jezdit nebudu a to je i v helmě, jakože už nepojedu. Jo, mám jenom prostě to, co se týče Dakaru, jo, třeba nějakou prezentačku projetí, tak si ji beru, jo, že to je takový nostalgický a chci to přiblížit tím lidem opravdu i trošičku, že opravdu ten saudsko-arabský můžou to si na to jako trošku i sahnout, že si na to můžou, že to trošku ta dejchá ten Dakar. Já jsem si lidi fakt jako přátelé sáhla, je to dobrý, jako prostě úplně to cítíte tu Afriku, no, jasný, dobrý. No a tady je to zlato, stříbro, drahé kamení, tak to je co? Hele, tohle jsou všechno, když jsme vyjížděli na pódium, protože to jsou ceny moje, ocenění. Medaily máme za to, že když to dokončíme ten Dakar, ten jezdec, každý, kdo to dokončí ten Dakar, co uvidí tu finální pódiovu, to finální pódium, tak dostane medaily. A tady je napsáno finisher, jako finisher, kdo dokončil, jo? Ten, kdo dokončil, tak ten to... Je těžká tam. No. Něco, možná něco z toho bude. Ty jo, no. No a tady mám tuhle plaketu, jsem dostal za druhý místo v netovárních motorkách. Je to tady napsáno Super Production, takže to jsou netovární motorky, kde jsem obsadil v této kategorii druhý místo, no a to nejhlavnější. Co prostě, jak jsi říkal, po dlouhých 23 letech jsme vyrovnali něco velkého s českou vlajkou a zapsali jsme se vůbec do dějin českého motocyklového sportu, dějin Dakaru, tak to je tato plaketa za to 10. místo. Je to tady napsáno, 10. opravdu 10. To je takovej, mezi všemi motorkami. Tak, to je takovej, když to řeknu, tyhle ty plakety se dostávají do 10. místa, první tři mají toho velikého beduína, jo, a tohle to je takovej malej beduín, do 10. místa se dostává, takže to je to, co mě prostě na tom i srdci hřeje, že jsme prostě dokázali a byli jsme součástí, jak já, tak a ta součást, nejsem jenom já, ten výsledek, jo, to prostě ta součást jsou i lidi. Jsou to fanoušci, je to celý tým, jsou to mechanici, jsou to prostě lidi kolem nás. To je takový to, co nevidíš kolem mě, jo, a to jsou součástí média, seš to součástí ty, protože... Tak to děkuju, že mám podíl. To je prostě ta mozaika toho výsledku, která se doplňuje, abych já mohl se snažil, a mě to nabíjelo, dodat to nejvíc ze sebe a poskládali jsme tu mozaiku tak, že prostě tohle jsme přivezli. Jo. A je to poděkování všem. Je to všem poděkování. Díky moc, Martine. Já bych teďka udělal s dovolením střih a k Dakaru bychom se vrátili zas možná po nějaké době.
Pojďme teďka se vrátit úplně na začátek tvé kariéry, na to, co malej Martin Michek v Českých Budějovicích se motá, jak se dostal k motorkám, motokrosu, že přátelé, Martin Michek není jenom Dakar. Martin Michek, nevím, jestli to všichni víte, je dvojnásobný vicemistr světa motokrosu. Je čtyřnásobný mistr Evropy, je několikanásobný, snad 18násobný mistr České republiky. Vítěz dalších spousty závodů v motokrosu, takže ten Dakar to je vlastně teďka, řekl bych, takové finále tvé kariéry, pravděpodobně, jestli to chápu správně, ale to, chtěl bych se bavit o tom, jak ses k tomu Dakaru dostal, a to je ten motokros, a to jsou ty začátky. Jaký to bylo, jak ses dostal k motorkám vůbec? Tak já už asi, když jsem se narodil, tak moje rodina měla v žilách benzín, jo, a adrenalin. Můj táta si dřív v jeho době pohrával s tím, že si vrkal. Mám bráchu, který taky zkoušel jezdit motocross, jo, a já jsem toho byl, dá se říct, úplně součástí všeho, jo. Jezdil jsem, chtěl jsem s ním jít na tréninky, bral jsem si tam to kolo. Jako ty jsi do toho narodil, jo, do toho motocrossu, jakoby do toho prostředí, jo? Respektive jo, respektive jo. A já jsem prostě, protože brácha je starší o nějakých 8 let, takže já jsem s ním jezdil se koukat jako malej, bral jsem si tam to kolo a už mě to zajímalo. Víš, jako já bych sem chtěl tohle, já bych sem chtěl motorku a už jsem si k tomu čuchal. No a jednoho dne prostě na Vánoce jsem přišel dolů. Dostal jsem pivíčko 80 a teď u toho stromku byla ta plachta, ne? A já jsem ještě nevěděl, co to je a jo, tak to je tvůj dárek, tohle. Tyjo, tak jsem tomu přišel, teď jsem to smuchlal, ne? Říkám, promiň, kolik jsi měl roku v tu dobu? Byl jsem hodně mladý, hodně malý a myslím si, že mi bylo takových 7 let, 8 7 let. Jo. No, tak to jsme se mi úplně vytřeštěný oči, teď očekávání. Jako, teď bylo takový to, a teď si sebe bereš úplně, teď se zamrazíš, jo? Teď si doufáš v něco a teď úplně strháváš to prostěradlo, já si to pamatuju. To bylo, jo, bílý, pane husiku, že já to vidím, jako kdybych tam byl. Bílý prostěradlo a teď úplně jako, teď jsem to strhnul, teď jsem viděl ty řidítka, teď jsem to strhnul. Motorka. Ty jo. A úplně jsem byl vyřešený, jo. A myslím si, byli ze mě všichni hotoví, protože já jsem strnul, jo. Místo toho, já jsem byl v sobě úplně takovou jako emoční nával, takový prostě něčeho prostě, co prostě vidíš a ještě jsi na to nešáhl nebo nejezdil si a hrozně to chceš, jo. Tak prostě úplně si strnul a no a po chvilce prostě jsem musel na to skočit. Řekl jsem prostě ne, končíme Vánoce, nic mě nezajímá. Začínáme jezdit. A jdeme, protože já jsem vždycky si stavěl na kole, jsem si stavěl takový tratičky. Takový ten skok, jak si vezmeš tu lopatku, ne? Jo, jo, teď to jo, tam plácáš a seš tam s rukama venku a kdo dál doskočí a kdo doskočí vejš, jo? Tak jsem měl takový bikrosový malý kolo. A tak jsem říkal, ne, v žádném případě končíme Vánoce, vůbec nic nechci, jo, jdeme to zkusit, jsme měli naproti takový pole, kde jsem to měl postavený, tu tratičku na to kolo a tam jsem to hned musel vyzkoušet, takže prostě to byl můj první začátek naproti baráku, dneska už je to teda zastavěný, jo, ale ty vzpomínky tam hrozně furt jsou a to místo mě taky k tomu tahne, takže tam byly moje první začátky úplně, no. Krásný to bylo. A ty jsi teda zmínil bráchu, ty máš staršího bráchu, který taky závodil nebo závodil? Mám staršího bráchu, no. který taky jezdil. Jezdil ještě do 125, potom se toho zanechalo, pochopitelně přišla nějaká asi doba, nějaký takový táta se rozhodoval, jakoby co dál, kam asi půjde tok těch peněz, jo. A tak se to tak jako přerušilo. A stavěl firmu, budoval si, jo, nějaký zázemí a asi na to nebylo tak, jak to i teď v této době je, když prostě něco buduješ, aby ti to generovalo nějaký peníze nebo tě to živilo, tak si myslím, že to byl, dá se říct, jako jeden z těch aspektů taky hlavních, jo, ale a potom jsem tím pádem navázal na to já, jo, takže už bylo něco vybudovaného, táta si postavil firmu a začal pochopitelně podporovat mě. Takže vy jste byli potom takový jako rodinný tým, jo? Váš táta a ty s bráchou. No, brácha už potom jakoby nejezdil. Jo, ten už to vypadl. Ten už toho vypadnul, protože už to bylo asi dlouhý navázat na to a přece jenom jsem byl jako mladý a jakoby takovej malinký, který by mohl, jo, zase postupně, protože když toho vypadneš třeba 3, 4, 5 let z toho motokrosu nebo z toho tréninku, tak je to prostě hrozně znát a hrozně ti to chybí. Prosím tě, v 7 letech dostáváš první motorku a co jako je dál teda? Tak jste jako jezdili a to už tu dobu brácha trochu závodil, už jako ses k někomu připojoval, nebo jsi tak jenom jezdil jako po okreskách nebo po poli, nebo jak to teda bylo? V 8 letech jsem teda jel první můj závod. První závod. První závod
a bylo to na výstavišti v Českých Budějovicích. Aha. Ještě to bylo spojené se zeměživitelkou, pamatuju si to, lidi tam byli a byla tam taková super krosová trať, krátká, ale jezdili se tam vždycky u toho, u téhle výstavy se tam jezdili závody. Mhm. Takže tam jsem byl poprvý na to vzatej, jo, a vedl jsem si dobře, myslím, že jsem byl druhý nebo možná i první, jo, v té mojí kategorii, pochopitelně jezdců tam nebylo úplně tolika a byl to takový ještě furt takový dětský motocross, jo, hodně lidí se učilo a tohle. A my jsme u toho byli taková jakoby exibice, protože se tam jelo seniorský velký motocross, se tam jel jo, u toho. Jo, jo. Takže jsme to měli takovou exibici. Máme to krásný vzpomínky, protože jedno z nejhezčích prostě i pro mě, jakoby pro sportovce seniora, i pro to dítě je to, že prostě jsou tam lidi, jsou tam davy lidí a fandějí tomu, jo. Takže to bylo takový hezký, takový pěkný prostě, jo. Vtáhlo mě to do té atmosféry a já jsem byl vždycky takovej malinko, já jsem takový impulzivnější, jo. Já jsem takovej, že do všeho prostě mám rád kolem sebe ty lidi, nebo když mi fandějí i nefanoušci, i fanoušci. Teď tě prostě všechno, jakoby všechno tě nabíjí, jo. Mm-hmm. Takže mm-hmm. Já se i z těch špatných věcí se snažím vzít něco dobrýho, jo? Co tě posouvá dál, takže mě to hrozně jakoby nabíjelo a já jsem prostě vždycky byl takhle hrozně rád v tom davu a mezi těma lidma. No a ukázalo se teda v tu dobu, nebo kdy se projevil jakoby tvůj talent na motokros a na to, že to fakt jako k něčemu je a že z tebe bude pravděpodobně teda, nebo může být úspěšný závodník, když se nic nepokazí? Já si myslím, že dá se říct ty první 2-3 roky, respektive vždycky táta mě ved k tomu, abych do toho dával to maximum, co můžu dát, jo? Abych se snažil a abych měl nějaký cíl. Hmm. A já se prostě vždycky ten cíl snažím jakoby, mít v hlavě a snažím se ho prostě nějakýma kručkama přibližovat k tomu cílu. Jo, k tomu cíli, co by jsem chtěl dokázat. A to jsem hrozně rád, že prostě ve mně prostě vybudoval. On možná nechtěl úplně, aby jsem to dělal na profesionální úrovni, protože ten motokros ho bavil, nechtěl to si myslím dělat až tak, jako jak se to potom a pro mě ještě jenom v suvku, táta byl taky závodník, anebo byl spíš jakoby ten, kdo vás v tomhle podporoval a našel se v tom s váma? Hele, táta nebyl závodník, měl jako každý v té jeho době asi Zetku v garáži, jo, mm-hmm. na kterou se jel vrknout, jel si povrkat, takhle. Jasně. Jo. Takový hobík jako pro tak, tak, takový hobík, ale závody nikdy úplně jakoby nejezdil. Jo, a bavilo ho se asi u toho bejt. Jasně, já jo, se svýma synama, no tak teda. Se svýma synama a bavilo ho to asi úplně u toho jakoby tak jako bejt, prožívat to, ale myslím si, že to nechtěl asi až tak úplně do té vysoké míry to poznést, ten motocross. Jo. No a vy jste teda šli jakoby souputnici s tátou do které doby, nebo kdy on třeba řekl, nebo byl s tebou pořád až do toho titulu vicemistra světa, nebo v nějakém momentě řekl, hele, už ne, už se rozdělíme, nebo vstoupili do toho sponzoři, nebo já nevím, asociace nějaká, nebo jak to vlastně pokračovalo dál. Když se ukázalo, že teda ten náš Martin by mohl být dobrý a už se s tomu vyzvěnoval. Já si myslím, my jsme tam měli takovou jednu dobu, takovou, jakoby mezi sebou trošku takovou těžší, protože já mám hrozně rád, miluji svoji rodinu, jak tátu, tak mámu, tak všechny kolem rodinu. A já si myslím, že táta vždycky pro mě chtěl to nejlepší. Jo. Vždycky byl za mnou v tom výsledku a vždycky mě podporoval, i když to třeba nedával najevo. On chtěl vždycky víc než to a vždycky chtěl buď, jo, když to řeknu takhle, vítězství nebo smrt. Jo. Mm-hmm. A někdy kolem 18. roku jsme se tam trošičku jakoby nepohodli, že já jsem se úplně od toho trhnul, jo, a já jsem prostě, tam jsem měl takovou na závodě, kde jsem spadnul po startu, dojel jsem druhej, jo, a dohnal jsem toho, dá se jít za prvního o vteřinu, tak táta řekl konec, že se na tohle že už koukat nebude, jo. A co tak jako zarazilo, ten tvůj pád, nebo strach od tebe? Já si myslím, jak ve finále už i možná se to zjistilo, že to jde do nějaký té fáze, že už to se musí posouvat dál, tak možná i ten strach, ale možná i ten chtíč. Takže to si myslím, že se to úplně zarazilo, nicméně já jsem do druhého ročníku nenastoupil, protože jsme odjeli, jo. Takže, jak říkám, on chtěl někdy vítězství nebo smrt, ale na jednu stranu asi se bál a prostě prožíval to až jakoby moc se mnou. Chtěl, bál se neúspěchu, bál se o mě, jo.
kam co jak asi půjde. Tak to se v něm muselo strašně tlouct. Asi to potom vyplynulo tuhle situaci a to hodně prostě lidí neví, že já jsem se prostě v 18 musel opravdu postavit úplně na svoje nohy. Jo, a chtěl jsem v tu chvíli, kdy prostě jsme spolu nějakým stylem nekomunikovali, chtěl jsem v tu chvíli dokázat, že prostě já na to mám. Jo. Já to prostě nepustím. Jak jsi to řešil, Martine, to pro tebe muselo být dost těžký, protože najednou z takové té rodinné jistoty, zázemí, najednou zůstal sám a musel se teda nějak začít o sebe starat. Jak se to řeší taková situace? Bylo to těžký, protože naši jsou ještě jakoby rozvedení. Jo. Mm-hmm. A pochopitelně já jsem byl v nějakým tom roku, kdy lidi věděli, že jsem talentovaný a to. Takže jsem i zvednul telefon a zavolal jsem, protože vím, že některých těch týmy mě chtěli a tohle. Tak jsem se tenkrát poprvé setkal s Ervinem Krajčovičů a šel jsem do Delty. Mm-hmm. V tomhletom prostě jsem měl to, že jsem mohl někam jít a chtěl jsem to dělat. Do druhou podporu jsem prostě měl i od druhé stránky, jak jsem říkal, že naše jsou rozvedený, od mámy. Jo? Takže já jsem měl třeba půjčený auto, chvilkama jsem si půjčoval opravdu, když to řeknu, i na benzín, aby jsem vůbec jakoby dojel nikam na trénink nebo něco, ale chtěl jsem prostě to dokázat a ukázat sám sobě a tomu tátovi, že prostě ano, že na to mám, jako jo? Že prostě do toho chci. A potom postupem času jsme se zase zpátky k sobě našli cestu s tím tátou, protože táta, syn, rodina, je to nejvíc. Když to řeknu, nikdo vám s větší láskou nepřipraví motorku než vlastní táta. Jo? Mm-hmm. Můžete mít lidi kolem sebe, ale vždycky prostě to bude ten vlastní táta, který vám to s tou větší, jo, s tím větším srdce nepřipraví. Jasně, jo? A v ten daný moment, když já jsem prostě začal jezdit s Deltou, s Ervinem, tak my jsme... A to Ervin ještě závodil v tu dobu? Ano, to tenkrát ještě závodil, ne? A on už se, věděl jsem, že tenkrát se bavil, už když jsem jezdil na 80, že bych chtěl mě tam do týmu, jo, a tohle. Mm-hmm. Takže to navázání bylo to. Takže jsem od Ervina dostal, dá se říct, podporu motorek a já prostě jsem chtěl jsem to dělat, takže jsem dostal i z druhé strany podporu a myslím si, že jsem dostal i podporu do života od toho táty, který to seknul. Jo, já si myslím, že všechno, co se děje, tak má nějaký návaznosti. Já si myslím, že on mě tím hrozně taky podpořil, tímhle s tím. Ono se to zdá, že udělal něco úplně nesmyslného, ale mě tím asi jakoby i podpořil do toho života, že jsem se musel opravdu postavit na ty vlastní nohy. 100% je to určitě. A navíc to muselo i v ten moment hodně bolet, jako to nebylo jednoduché ani pro něho, to jako otec můžu asi posoudit, jako že to určitě, není jednoduché, ale hrozně důležitý moment, to věřím. No, určitě tohle byl prostě hrozně můj jakoby důležitý moment. A pro mě ještě ten váš tak teda se srovnala, je tvůj táta je furt jako tvůj fanoušek a máte jako my máme absolutně jakoby perfektní vztah, protože po nějaký té době já jsem prostě začal jezdit a táta věděl, že to prostě asi opravdu chci, jo, a že si prostě jdu za svým, tak jsme našli k sobě ty cesty, kde už jsme se potom vydali na závodech a tohle, jo, a trošku se to srovnalo. Dneska prostě my jsme prostě rodina, táta, máma, všechno funguje, protože máme i firmu s tátou www.boulder.cz, kde se věnujeme oblečení, jo, pro motorkáře, pro celý sortiment motorkářů. Jak se to jmenuje ještě jednou? Řekni to nahlas, jak to všichni víme. www.boulder.cz. Boulder.cz, jo. Přátelé, tak se podívejte. takže my našli jsme k sobě prostě tu cestu, jako táta se synem. A nicméně on už se nikdy jakoby nehrnul do toho, úplně do toho viděnej, ale byl v pozadí, ale v pozadí toho, že si myslím, že kdykoliv prostě jsem potřeboval nakopnout, tak mě nakopnul, tak jako ten vlastní táta, jak ti prostě nakopne, jo. Ale moc dobře věděl to, že prostě já do toho dávám maximum a i každý jakoby můj neúspěch, co prostě mám, tak já se snažím prostě do toho závodu, do všeho dát 120%. To, že to nevyjde, prostě bohužel to nevyjde. Nějaký den je takovej, že se stane. Jo, ale já sám sobě vím, že prostě ať jedu jakýkoliv závod, tak do všeho jdu 120%. Jako žádná údržba, prostě naplno a tak, tak, a dopadne tak, to. Jo. A
tohle to jsem prostě hrozně rád, že mi naučil a i to zní možná jakoby zvláštně po tom příběhu, kdy prostě jsme měli opravdu drsný příběh, pro mě to byly drsné chvilky, ale asi udělal i dobrou věc. No 100% tak je vidět, že to vlastně tvému životu a tvé kariéře to rozhodně asi prospělo. A táta dneska vlastně ztratil tu zodpovědnost za tebe, ale ten strach tam asi zůstal, to fanouškovství asi taky. Takže je to asi tak, jak to vlastně má být. Jo, já si myslím, že on je furt součástí toho, furt sleduje. A mluví si... ti do toho? Radí ti, jak máš jezdit? Nebo tak, ne, jenom když mě potřebuje nakopnout. Jo, takže jo, tak jo. Mi poradí. On ví, že moje, když mě nakopne, že on ví, že vždycky při tréninku říkal, musíš ten plyt dát v tom kohoutku. Jasně. Jo, a to, když mi prostě řekne, já říkám, ty vole, kdybych tam dal v tom kohoutku, tak to je tak jednoduchý, tak mi to prostě, jo, takže mě vždycky dokáže jakoby nakopnout, ale v dobrým slova smyslu a já se vždycky jako tak trošku zabejčím a prostě chci zase Jasný. Dokazovat nějaký ty svoje... Jo, máš důvod víc trošku jít jako opravdu těch 120%, jo, že? Ale vím, že to prostě myslí jenom v dobrým a v tom nejlepším. Byť to nikdy prostě se to podá úplně nějak, jak když by mělo, ale myslím si, že prostě myslí to v tom nejlepším. No. To je super. No a tak se vraťme k té kariéře, seš teda v týmu Delta s Ervinem Krajčovičem, no a už se tam teda jako začíná něco rýsovat, jako že teda úspěch, výsledky. Dá se říct, že s Ervinem v té Deltě jsme měli to, že jsem chvilku jezdil u něho mistrovství světa. Jo, hned dá se říct. 18 letech si začal. Dá se říct, hned jsem dostal 450 a začal jsem jezdit mistrovství světa na 450. Martin, já se tě teď musím zeptat. Vrátíme se k tomu, slibuju, jenom se musím zeptat. Řekl z mistrovství ta 450. Zkus mě, a možná nejsem jediný, kdo to vůbec nechápe, jaké jsou ty kategorie v tom motokrosu? Takový to MX1, 2, 3, 4, 5, nevím. Co, já jsem dřív sledoval motokros a jezdili se prostě tam 250, jezdil pan Falta, tak jsem tomu rozuměl. Pak se jezdili bully, tedy tomu jsem taky rozuměl, ale dneska se jezdí písmena nějaký a já se v nich neorientuju. Je pravda, že jsem se mohl pojet do Google, jako, ale přesto mám tady největší odborníka, jakýho asi můžu v životě potkat. Jaký je to, prosím tě? Jaký to, ty jsi jezdil 450 a to už byly ty MX něco, anebo ne? Jak, řekni mi to, jenom takovou krátkou instruktáž. Hele, ono se to hrozně měnilo, jak přišly třeba, byly dvou takty, teď do toho přišly čtyři takty. Ta organizace Youthstream se měnila, jo, a chtěli to jakoby zviditelnit, si myslím, jako se třeba měnilo, na MotoGP se měnilo, jasně, jo, tak to, jako, to chtěli trošičku jakoby v uvozovkách zkrátit a trošku jakoby zpublikovat jinak, jo, vidět to. Nicméně dneska třída MX1 je třída dřívějších půl litrů, jo, protože to je, dá se říct, nejvyšší dneska kubatura, je to do 450 kubíků. Takže 450 kubíků je strop jako tak, obsahový tak. Motorky na motocross MX1, jo? Tak. Mm-hmm. Jo, a dá se říct, 250 je dneska třída MX2, jo, nebo respektive dřívější možná i 125 to bylo, jo. Jo, ono se dřív jezdily kubatury 500, 250, 125, ano. Jo. Dneska jsou... Nebo když jsem ještě dřív jezdil já, tak ještě bylo MX1, MX2 a MX3. Já jsem byl vícemistr světa ve třídě MX3. Mm-hmm. To bylo jakoby tehdejší půl litry. Jo, ta 3. MX3, protože ta třída MX3 byla nad 450 vejš. Ta třída MX3 se zrušila v roce 2014-2015, jo, a vznikla třída jenom MX1, MX2. Jo, takže a to jsou jakoby pro mě lajka 450 a dejme tomu 250. Tak. Mm. A úplně jakoby třeba, když někdo kouká na nás ze silnic, jo, třeba co fandí silnicím, tak bych to přirovnal dneska MX1, MotoGP, MX2, Moto2, jo, a MX3, co jsem jezdíval já, mistrovství světa superbajku. Superbajky. Jo, takhle bych to jakoby přirovnal jakoby k silničním motorkám, jo. Tak to moc děkuju. Fakt jsme teďka opravdu jako pohli životem, mám větší představu. No a vrátím se, jak jsem slíbil, k tomu, že řekl, jezdil jsem mistrovství světa 450. Takže si v 18 letech vstoupil do seriálu mistrovství světa? Tak. Jaký to bylo? Bylo to, co jsem chtěl. Bylo to prostě... Nebyla to moc velká divočina proti třeba českému šampionátu, to mistrovství světa? Bylo to divočina, ale já jsem chtěl, měl jsem tu chuť do toho. Jo, tu chuť prostě udělat tu práci a prostě jít do toho a
jít za tím vlastním jakoby snem a ukázat tomu, co prostě mě potkalo, že s tím dokážu bojovat a že dokážu ukázat, že prostě na to mám. Jo. A takže jsem vstoupil do tohohle šampionátu. A promiň, ty jsi v tu dobu v těch 18 letech jako v českém mistrováku jako dominoval, anebo jsi byl jakoby na špici, nebo jsi byl průměrný, nebo jak ti šlo český mistrovství v tu dobu? Takhle, stoupal jsem a v Víně, tenkrát na mistrovství světa juniorů, jsem dojel v jedné rozličce druhou jsem měl teda pát, že jsem nedojel, takže už jsem prostě tam byl, že byl nahoře, prostě nahoře, že prostě stoupám a že ten potenciál opravdu tam je a je potřeba. To mě zajímalo, když potom kluk 18 let takový jako takový natěšený vstoupí do toho prvního závodu mistrovství světa, je to musí teda masakr, jako ne, jako jenom ten start jako úplně jinak dynamický, prostě všichni to umí, jako všichni tam jsou dobří nebo lepší nebo aspoň stejně dobří jako ty. To musí mazat, ta první zatáčka, jaký to je? Neuvěřitelný, jo. Prostě člověk má nějaké ty pyramidy, jo, v tom svém životě, jo. Jak ty si říkal, jedeš mistrovství republiky, chtěl by si být na bedně, chtěl bys ho vyhrát, no. Teď jsem ho vyhrál, chci titul, dosáhl jsem titulu, chci prostě do Evropy, dosáhl jsem 4 titul Evropy, mistrovství světa. Jo, vyhrál jsem dílčí závod mistrovství světa, jo, nebo seriál jsem nevyhrál, ale dílčí závody jsem vyhrál, jo. A teď prostě chceš ještě ten titul toho mistra světa, ten mi teda ušel o 6 bodů, jo. A prostě ty skládáš takovou tu pyramidu, co chceš, musíš to znát i ty, no, jasný, že něco dokážeš je, život je takovýhle, a chceš tak jít prostě to dál, jo. Jo. Ten prostě, kdo to v sobě má, tak prostě chce jít, chce se hejbat dál. Pořád nějaký posun, ano. A já jsem se chtěl prostě posouvat. V každý době. A chtěl jsem, ještě jsem měl za sebou to, co se mi prostě stalo, že prostě z ničeho nic, takhle se to všechno zamklo. Takže já jsem to chtěl ještě dokázat. Tak to bylo o motivaci víc, že jo? O motivaci víc, já jsem ještě to, jo, prostě dokázat ještě prostě tak, takže ta motivace tam byla. No a takže ta první zatáčka, jak se to tam napálila, řekla nějak to dopadne? Jo, já byl prostě namotivovaný. Nebyl jsi jako trošku takový upozaděnej, trošku v přízi sráč, opatrný, dívám se, zkusím, podívám se. Pochopitelně ty jezdecky nebyl jsem tak vyjetej, takže v tom závodě jsem ztrácel jakoby hodně, ale ta chuť, tak prostě tam mi furt dávala to žít. A já vždycky, když něco dělám nebo do něčeho jdu, tak je takovej ten šublík tady vzadu, jo. Nikdy neříkej nikdy, třeba. Jo, je potřeba to vyzkoušet, je potřeba to zkusit. Jo, ten šublík tam mám takovej, jakože nikdy nevzdávám. Nikdy se snažím, pochopitelně jsem nohama na zemi, vím, co je možný, jo. Ale vždycky tam ten šuplík je, když do něčeho jdeš, protože každý člověk, to, ten, co dělá, tak vždycky doufáš v to, že to tam bude, jo. V to, že třeba, teď to řeknu i nadsazeně, to, že třeba vyhraješ, to, že třeba uděláš smlouvu s nějakou značkou, to, že prostě to, jo. Ten, jako, jo, za nějakým cílem to proč vždycky ne, děláš. Jo, proč ne? Vlastně ne? Jo, takže ten čuplík jsem nohama na zemi, ale snažím se ho tam mít vždycky, protože já chci vidět toho cílu. Rozumím. No a teď si do toho mistrovství světa teda nastoupil v těch 18 letech. Jak by to bylo dál? Jak ti ta kariéra pokračovala? Kdy ses tam jakoby už tak usidlil a řekl, nebo ukázal ostatním, že teda bys tam mohl něco znamenat a ten Ervin řekl, jo, hele, to je dobrý kluk, tomu budem věnovat energii, peníze, čas. Hele, potom přišla, já jsem byl taky takový v té situaci, protože, jak jsem říkal, půjčoval jsem si peníze na benzín, jo, to, abych prostě vůbec na nějaké jídlo a takovéhle věci. A potom po půl roce nebo po tři čtvrtě roce, co jsme prostě tam byli s Deltou, tak mi přišla nabídka od Adosu. To byl Buxa ještě, když žil pan Sekerka s Buxou. Mm-hmm. Jo. Pan Buxa, nech je mu země lehká, to prostě na to já nikdy nedám. Tak on byl velký sponzor motokrosu a fanoušek. Byl, no, to prostě vím. Byl člověk, na kterého... LR Buxa. Tak, no. Tak, no. Dřív se to jmenovalo Ados a to je člověk, na kterého prostě s panem Sekerkou nikdy já nedám dopustit a musím si říct, že díky němu prostě jsem mohl být i jako ten profesionál nebo začít tu profesionální kariéru. On mi tomu dal ty možnosti a ty podmínky to dělat opravdu tak, jak se to dělat má. A v tu dobu prostě mi přišla prostě nabídka i nějaká finanční, že můžu mít finance od toho týmu a můžu mít nějaký finanční zázemí a můžu se stát nebo našlápnout na to být profíkem. Jo. Znamená to, že ten, když jsi profík v takovém tomu, že dostáváš jakoby výplatu tak. Za to, že jezdíš, to je tvoje práce, jinak máš zázemí, servis, motorku, benzín, jídlo, všechno.
A k tomu dostáváš jakoby měsíční mzdu. Tak, tak. Je to tak? Tak? Mm. Ono i z té měsíční mzdy, tenkrát, když jsem začínal, tak i z té měsíční mzdy jsem si jakoby platil třeba nějaký cestovní na závody. Jo, jo. Jo, prostě jsem s tím hospodařil, snažil jsem se s tím hospodařit, jo. A všechno tady tohle to tak nějak jakoby z celku jakoby zacelit, jo, poplatit všechno, co jsem třeba tak jakoby měl jakoby různě. A to se mi prostě hrozně povedlo a já jsem tenkrát díky tomuhle mohl nastartovat tu svoji taky kariéru, protože nebudeme se nic nalhávat. Finance jsou dneska prostě potřební k tomu, aby člověk žil, fungoval a ty poplatky platil a to prostě je to tak, jako je to tak. Tak to známe všichni a ten sport je, řekl bych, ještě takový větší žrout peněz než cokoliv. Je to tak, je to tak ještě, když to řeknu takhle, z toho, když máš nějakou měsíční mzdu a potom ještě z toho jako něco dáváš do toho sportu, tak to, jak říkáš ty, je to žrout, jo. Takže tohle to byla ten můj zlomovej, kdy jsem prostě po půl, tři čtvrtě roce odešel do Adosu, kde prostě já jsem v tu chvíli začínal se jakoby zvedat, jo, díky. To mě furt napadají různé otázky k tomu, že to chci tak jako s tebou prožít a jak třeba ten pan Krajčovič na to reaguje, když on tě vytáhne a ty mu po půl roce řekneš, že tak zdár, já jdu tady za lepší nabídkou, jak to je, jako je to v pohodě, nebo dneska spolu jedete v jednom týmu samozřejmě a teď jste v pohodě, ale tehdy to bylo jak? Hele, tak on věděl, že ta situace u mě není jednoduchá, jo, to prostě věděl, měl tam i nějaký ty svoje jezdce, který prostě tam drží na to mistrovství světa. A věděl, že prostě ty finance jsou i v ten daný pro mě hrozně důležitý, jo. Takže my jsme se tak jakoby na tom nějak jakoby shodli, dohodli, pochopitelně. Pro člověka to není úplně jednoduchý, když mu odchází jezdec, ale pochopil, že jsou tam nějaký ty finance, které jsou potřeba k tomu životu. A ty máš ambice, že jo, taky, nebo měl jsi ambice, tak, to je jasné. A já jsem to chtěl prostě dělat dál a chtěl jsem do toho obětovat všechno a musel jsem to nějak řešit, jo, tuhle situaci, která prostě nebyla pro mě vůbec jednoduchá, možná životní situace, kde prostě jsem se rozhodoval, co, jak, tohle, ach, že to chci, jo. Takže díky tomu já jsem navázal to být jakoby profesionálem, nebo kruček k tomu být profesionálem. A jel jsem s Ados tým, se to tenkrát jmenovalo ještě, tak jel jsem, mám za to, 2-3 roky jsme jeli spolu. Potom v tu chvíli jsem dostal nabídku do továrního týmu TM. Jo. To je italská značka, je to fabrika, něco jako Honda, Suzuki a tohle, to je výrobce motorek. Takže potom jsem dostal tovární nabídku přímo jet tovární jezdec, mistrovství světa. Jo, jako tovární nic víc tým. Není, ne? To je nejvíc. Takže, to je vrchol. Takže to bylo prostě pro mě super a já jsem si užil krásný roky s TM, z mistrovství světa. Byť jsme něco testovali úplně novýho produkčního, TMK byla první motorka mistrovství světa, která přinesla do 254 tak tu stříkačku. Stříkování na závody. Takže já jsem to i jakoby testoval, pochopitelně byly tam nějaké věci, které se zkoušely a tohle. A já to beru jakoby pro mě hrozně zkušenost. Výbornou zkušenost. Tak musel se naučit asi skvělý jazyk. Počítám, že umluvíš italsky jak česky teďka tady po té zkušenosti. To asi jinak nejde, ne? Jo, tak dovedu si tam objednat chleba, kapučínko a kafe piccolo. No jasný, to jinak. Jako. Ristretto, jo. Takže, a takový ty gesta, ne? Takový ty, jako to jsme, no jasné. Tutti amici, jo. Takže. To je nejrychlej vždycky, no. No ale jako myslím si, že jako jezdit za tovární tým, to je sen každého motorkáře, ne? Jako závodníka, v jakékoliv disciplíně. Je to tak. Splnil se mi tím sen, po kterým jsem šel. Ještě k tomu jsem byl tovární jezdec, který dostával, jak říkáš, ty vejplatu prostě, jo. A věnoval jsem se opravdu čistě čistě 2 roky tomu prostě sportu. A to tak... jsi žil v Itálii nebo tady a jenom... Hele, jako... bylo to tak, že většinu času třeba přes zimu jsem trávil v Itálii, kde jsem prostě měl karaván, zabezpečení, jo, a dá se říct, my jsme přejížděli, protože se rozjížděli italský mistráky přes zimu, tak my jsme jenom přejížděli na italský mistrák, vrátili jsme se do fabriky a to. A potom, když začal ten kolotoč mistrovství světa, jo, tak tam jsme měli, já jsem třeba měl budget 500 euro na cestu, jo, nikdy se ten budget třeba přesáhl, jo, nikdy ta cesta si letěl, řeknu, do Bulharska, s hotelem, s autem, co jsi si půjčil, stálo víc jak 500 euro. Jo?
ale potom třeba si jel do Lokte na mistrovství světa a to stálo zase míň. Jo? Takže i oni ti dali to, aby si prostě si musel jakoby počítat s tím, že aby ti to vyšlo i na to cestovní. Jo? Takže prostě v průměru 500 na ten výjezd. Jo? 500 euro jsem dostával jakoby na závod, kde jsem si s tím musel prostě sám spořit a řešit, jako vyjde to, nevyjde to, jo. Ale většinou vždycky to udělali tak, že prostě jeden závod byl dražší, pak byl třeba levnější, jo. Takže to i takhle jsem už jako musel přemýšlet, protože v té době jsem tam opravdu byl sám, jakoby ojedinělý z Čech, jo, sám bez nikoho. Jasně. Takže i takhle jsem se naučil to, že jsou i pračkárny, jo, kde jsme chodili prát věci. Jo. Byli jsme tam s klukama, s Aigarem Leokem, Tanelem Leokem, jako prostě hvězdy mistrovství světa. Potkal jsem tam jako hodně plno zajímavých kluků, seznámil jsem se s klukama. Jo. A jaký je teda úřední jazyk mezi těma takovýma borcama? Angličtina nebo? Angličtina a nejistíš? Potom, co se dá. No. Jak to jde? Prostě vím, že tenkrát jsme byli v Holandsku trénovat a Bobryšev vybral, že půjdeme do kina na film a vybral francouzský film. No. On Rusák, já Čech, Aigar Leok v tu chvíli ještě tak jezdil za témku a to Estonec a šli jsme na ruský film. No. Tak jsme na potom, francouzský, no a no, tak jste nás mohli snít zhodně popcornu a vypít koli, protože no, to je tak jediný, co mohl dělat. Ještě nějaký romantický, jo, takže to bylo jo, úplně jako mimo. Jo, jo hodně dialogu, jako, jo, to bylo fajn. Takže jsme asi po 20 minutách šli. Hele, a ještě mi řekni, a k tomu továrnímu týmu patří i třeba to zázemí toho nějakého mechanika náhradních dílů a to všechno to šlo s tebou jako v tom seriálu? To šlo se mnou, protože tovární tým, zabezpečení, náhradní díly, všechno to tam bylo, mechanici to tam bylo. Pneumatiky, o nic se nestaral, jestli to správně. O nic jsem se nestaral. Ty prostě jezdí a my ti připravíme motorku. Jo, já jsem byl ještě v té fázi, kdy jsem teda neměl ještě jakoby tovární jezdec, co dneska mají kluci, tak mechanika k sobě doma. To ne, to jsem si dělal sám, ale všechno, co jsem potřeboval, díly, gumy, tohle, to dali, tak mi dali. Takže když jsem na závodu mistrovství světa, tam nebyl mechanik? To tam, tam byl. Jenom když jsem byl doma na tréninky a to ne. Tak to ne. A to byla ta doba, kdy jste teda dosáhl těch největších úspěchů toho vícemistra světa? Ne, to jsem tenkrát jezdil Kubaturu tu, jakoby v úzovkách pro silnice, MotoGP a dneska MX1 a potom jsem měl ještě Kubaturu MX2. Jo? A když jsem skončil s TM, jo, když jsme prostě rozvázali spolupráci, krásnou spolupráci, tak já už jsem ten TM, já už mi bylo 23 let a dneska už je 23 let hranice pro MX2. Mm-hmm. Jo? Takže já už jsem nemohl jet ten následující rok MX2. Jo? Tak proto jsme rozvázali tu spolupráci, protože oni mi chtěli. Když jsme to tady vysvětloval, tam je ještě jako věkový limit? Ono ještě věkový limit, který se zrovna změnil v tom, že já jsem byl v TM. Jo? Takže oni hodně ty pravidla se jakoby poměňují. Takže ta MX2 je vlastně jakoby juniorská, do 23 let, nazvat, do 23 jako let, pro mladý kluky, no. A pak automaticky přestupuješ do MX1. Tak. Mhm. A oni mě chtěli v té Kubatuře MX2 ještě, no. Protože v MX1 tam měli Tanela, Aigara, Leoka, jo. Měli tam ty svoje hvězdy a tam prostě nebylo místo a chtěli mě v té Kubatuře, ale nicméně díky tomu, že jsem nemohl věkově, tak jsme se rozešli a v tu chvíli já jsem prostě navázal i spojení s Honzou Froňků, který mě trénoval a jezdil se mnou po závodech, jo, ale a zvolil jsem tu cestu MX3, jak jsem ti říkal, jo, takže zvolil jsem cestu mistrovství světa MX3 a tam v té době to jsem závodil za Orion, dá se říct Orion RS Petro Racing Team a ten mě, musím říct, že Luboš Strejček a Petr Kovářů a pan Doubek hrozně mi jakoby pomohli. Bohužel dneska už není mezi námi Luboš Strejček, který prostě byl úplný srdcař, jo, prostě miloval motocross, miloval sport, jo. Byl jsem v týmu s Peťou Bartošem, takže jsme tvořili takovýhle tým a jezdili jsme spolu MX3, jo. A v té době já jsem udělal ty výsledky. Ten první rok jsem udělal třetí místo na mistrovství světa, týhletý Kubatuře MX3. Mm-hmm. Druhý rok jsem byl druhej. A třetí rok jsem byl druhej, o 6 bodů.
To tě bylo i líto, ne? Trošku, nebo ne? Bylo mi to líto, šlo to hezky. 3-2. Chybí tam ta jednička trochu. No, tam chybí, ale je to hrozně, musím říct, vyhrát mistrovství světa, jo, a slyšet tam tu českou hymnu, to je prostě krásný. Já mám hrozně rád Českou republiku. Já můžu říct, objel jsem fakt jako hodně po světě. A vždycky jsem se vrátil do té České republiky s chutí. Jo. Žil jsem v Itálii, já tomu říkám, že to je moje seconda casa. Jo. Oni se tomu vždycky smějou, že Italové, že říkám, že to je můj druhý domov. Ne? Oni říkají, já od si nás pěkně, vidíš to, jak jsme Italové dobrý, jo, jasně, tady se užije. Jo. Takže já mám Itálii hrozně rád, protože já jsem tam taky jezdil za jeden tým italský. Když jsem měl volno, tak jsem tam jezdil za jeden tým RSC Italia, který mě tam prostě podporoval. Byl to i fakt krásný roky. Jo. Po několika letech zase jsme napsali historii motokrosu, že jsem získal medaily. Z mistrovství světa? Z mistrovství světa, jo. Tolik by se motokrosařů v Česku není kolik, nebo tak jo. Není jich moc, kteří mají takovouhle vizitku. Když to přirovnám, bylo to jakoby na úrovni silnic jakoby mistrovství světa, superbajků, superštoky, jo, ale furt to mistrovství světa a ty kluci tam prostě chtějí ten titul. Já si myslím, toho že u nás hodně světa. Kluků, kteří by chtěli být druzí, jo, nebo třetí v mistrovství světa superbajků. Takže pro mě to prostě byla jakoby v tu chvíli hlavní kategorie, kde jsme mohli sáhnout na ty medaile a já jsem si prostě na ní sáhnul a po několika letech jsme zase přivezli od doby Falty prostě medaily mistrovství světa motokrosu. Takže pochopit, já nechci vůbec se srovnávat s nikým, vyrovnávat něco. Každá doba měla svý. Jo? Já před všema, kdo něco dokázali, kdekoliv, jak na poli Evropy, české scény, tak světový, smekám čepici dolů. Jo? Jsou to pro mě frajeři. Jo? Protože každý vítěz tomu něco obětuje a když vyhraješ nějakou kategorii něčeho, tak to znamená prostě, že máš tam hodně soupeřů, co to chce vyhrát. A byť je to nějaký hobby závod, ale ty soupeři tam jsou. Jasný. Jo? Ty soupeři tam jsou a chtějí tě porazit, chtějí to vyhrát, chtějí se tím oceněním pochlubit lidem kolem. Jo? Takže to byly pro mě hrozně, hrozně krásné roky, ty jsme si prostě užili s týmem a potom jsem přeskočil do týmu pana Buxy, Buxa Ados Racing Team. Jo, kde jsme. Takže tam se zvrátil vlastně oklikou, tak, jo? Tam jsem se vrátil. Tam jsme byli opravdu krásných, opravdu 7 let, moc hezkých 7 let taky. A pořád kategorie MX1? A MX1 kategorie. To jsem skočil, protože MX3 skončili. Jo? To se zrušilo a už se dá se říct, udělali jenom hlavní kategorie MX1, MX2, co je do dneška. A tam vzal taky seriál mistrovství světa pořád? Nebo jenom nějaký dílčí závod jenom jsem se tam svesl pro trénink. Jo? A ještě promiň k tomu, ještě jak jsi byl v těch MX3 takhle úspěšný, kolik se tam jede ročně nebo jelo tehdy závodu třeba, nebo nemám vůbec představu, kolik závodu se jelo závodu? Jelo se 10-11 závodů určitě. A kolik vás tam tak závodilo jako taková ta? Hele, byly nějaký závody, byly slabší, nějaký byly silnější, když pochopitelně už jsou ty karty rozdaný, nějak ty k tomu dá se třetímu, ke konci tomu třetímu závodu, tak jedou tam jenom ty, co prostě jsou třeba... Co jim o něco jde, jo. Takže, ale to je jakoby v každém seriálu. Tomu rozumím, však já to absolutně nezlehčuju, jenom si mi představuji, jestli vás jezdilo 20 nebo 100 nebo jo, nikdy, 4, já nevím. Nikdy nás bylo 40 na startu, jo. Nikdy jsme měli kvalifikace, jo. Ale říkám, tím, jak ten seriál šel ke konci, tak tím to trošku jezdecky sláblo, ale ta špička, co tam jakoby jezdila furt, tak ta tam byla a s tou jsme se byli. Jo. Když to třeba bylo v Bulharsku, pochopitelně tam nepřijela celá Evropa, přijeli tam jenom ty kluci, co byli poblíž, co jim o něco šlo. Jo. A takhle jsme si to pobili mezi sebou, protože většinou každý ten závod jsme se točili jenom nás 5, 6, 7 lidí. Jo. Dokola, jo? Co tam takhle jakoby spolu závodili. No. Já chápu to správně, že ten motokros je víceméně záležitost spíš Evropy, nebo jsou závody třeba v Jižní Americe, nebo v Ázii, nebo v Americe severní, nevím. Dneska už to mistrovství světa tý hlavních tříd je třeba Čína,
Tajsko, jo, Amerika, jo, je to po celém světě, pochopitelně díky tomu, jak teď nastává různá nějaká finanční krize a tohle, tak se to snaží jakoby víc sumírovat do té Evropy, ale chtějí i nějaký ty zámořský závody, jo. Takže těch zámořských závodů je docela plno, ale myslím si, že tenhle ten rok malinko asi přibrzděj s těma zámořskými závodami, protože je to hrozně drahý na logistiku, jo? Celý ten tým tam přepravit, zabalit to. Třeba jezdí se Rusko, orniolog, jo? To je až skoro u Soči. Jo? Tam mi někdo říkal, no tam hrál Jágr, to je daleko. Jo? Já říkám, no to je daleko. No. Jo, není to jednoduchý na ty finance. No. Ono asi, když máš ty finance a třeba ty fabrický týmy, jakožto tam mají ty rozpočty skoro neomezený, řekneme si to, jo, tak tam to až zas takový velký problém není, ale kolik máš fabrik? No, moc jich není, máš to je pět, pravda, šest fabrik, jasně, jo, jasně, jasně. Která má po dvou jezdcích, jo, takže dá se říct, 15 jezdců je fabrické mistrovství světa a zbytek jsou takový ty privátní týmy, které prostě schání ty peníze na to, aby to prostě dali nějak dohromady, jo, takže to není jednoduchý, no. Hele, ještě mi řekni, a v tom motokrosu, k té kariéře se vrátíme, nebo já, ještě mě zajímá ten svět toho motokrosu, hlavně toho mistrovství světa teda, jaký to je, protože já jsem, tady jsme si třeba povídali kdysi s Kájou Abrahamem, nebo s Jakubem Konfejlem o tom, jaký to je v MotoGP, nebo tady v těch závodech silničních motorek. Indy dokoupil nám tady, vyprávěl něco z toho závodu na těch přírodních okruzích. Jaký jsou vztahy mezi jezdcema v motokrosu? Je to, já furt mám takový pocit, že ti motokrosaři jsou víc takový jako free, takový trošku jako dreadový a tak jako na pohodu a že si pomůžou, vyjdou si stříc. Je to tak, anebo je to úplná blbá představa? Je tam taky konkurence jako prase a jdete do sebe loktama. Těch zatáčkově tam je to asi snadný. Tam se jako... Asi se ani nedá prosadit, aniž bys byl trošku jako agresivní nebo tak, ne? Hele, je to tak, jako konkurence je všude a je hrozně zdravá, teda musím říct. Konkurence prostě je všude. Hele, je to tak jako v běžném životě, jo. Nikdo tě má rád, nikdo tě nemá rád, jo. Nikdo ti nefandí, nikdo ti fandí, jo. Nikdo prostě nechce, abys tam byl, nikdo zase chce, abys tam byl vepředu. Je to všude. Jo, je to v sousedských vztahách, je to v práci, jo, je to i v tom sportu. Je to i v tom motokrosu. Je to všude, ale já si myslím, že my jsme aspoň na takový vlně, že s klukama dokážeme si prostě pokecat, ale prostě jak spadne ten žebřík, tak jsme závodníci, jo. A každý chceme ten nejlepší výsledek, co je možné utržit v tom závodě, jo. A takže není to tak, že hele, řekneš, že to je Franta, tak já ho nechám. No, ne. Jakoby, každý za sebe. Tak, jo. Každý za sebe a myslím si, že jdeme nikdy do sebe jakoby tvrdě, ale dokážeme si potom podat ruce po tom závodě a říct si, ty vole, to bylo dobrý, no, anebo říct si, ty vole, ty jsi byl magor, co jsi to tam udělal, jasný, ty jo. Jasný, jo? Jasný. Takže i tohle to je fajn, že prostě ten motocross není až tak jakoby velká skupina jako fotbal, jo, je to prostě menší a snažíme se tam jakoby fakt jako vycházet a mít dobrý přátelský vztahy, jo. Ale konkurence tam je a je zdravá konkurence, to já prostě vnímám takhle. Ještě, Martine, mě k tomu napadá jedna otázka k tomu motokrosu, že já jsem ti říkal předtím, než jsme se tady začali povídat, že jsem původem ze Šumperka a tam jsem chodil na závody na šumperský kotel, tak si ten motokros tehdy to období toho pana Falty nebo Zdenka Churavýho a tak pamatuju a to bylo opravdu jako ježdění spíš jako po terénu, jsem tam s nějakým skokem, jako jo. Tam na té trati snad byl jeden takový výrazný skok. Víš, co si tam pamatuju, že ti do toho skáču? Tam byl vzadu takovej velký voják. Ano, přesně tak. Z toho všichni měli respekt. Jo, ano. Všichni z něho měli. No, dneska ten motokros, vy jste i mrvére ve vzduchu, jako tam se jenom skáče, to je úplně, úplně jiný sport, než to bývalo. A tak se chci zeptat, jaký to je, co tam ty můžeš jako jezdit, co vím, že jedete, je to podle mě, je to dělané jako na efekt pro diváky a pro kamery, aby to bylo jako dobrý, anebo je to i pro vás přínosem, že mi to přijde, že to je jeden skok za druhý, že to je prostě jump, jako a pak je cíl. Hele, ještě k tomu Šumperku, tam si pamatuju, tam byl ten dvoják, všichni z něho byli úplně, ale ano. Úplně hotový. Pak tam byla taková esíčko, viděl si nahoru s odskokem a tam byla, myslím, že takovej nějaká budova stará, levá a odskok dolů zase ano, zpátky. Ano, pamatuju si to přesně. Takže tu já ji mám prostě v paměti. Já, ta trať byla moc hezká, moc rychlá, protože tam mám na ní hezký vzpomínky jako ze seniorského motokrosu, jo, kde se tam ještě jezdívalo. A dneska, víš,
ten trend, oni jako ten trend je navorávat ty tratě, udělat je technicky těžký a udělat je atraktivní i pro ty diváky, protože pochopitelně, když budeš jezdit po rovině takhle s myčkama, tak ty lidi to až tak jako nebude úplně jakoby brát, než když tam bude třeba troják a ty tam poletíš prostě dlouho ve vzduchu a řekne, ty vole, to jsou skoky, jo. Takže ještě uděláš nějakou opičku pro lidi, tak, ne, třeba? No, takže oni se to snaží jakoby hodně ten trend se k tomu vyvíjet, aby prostě zase šli i s tím trendem, aby to ty lidi bavilo, aby tam dělali koleje a neříkám možná to, aby to byly, třeba se tam byly nějaký pády, aby se to míchalo, jo. Aby to bylo prostě zajímavý, jak jakoby televizně, pro fanoušky, ale furt, aby se něco dělo. Jo. Protože, říkám, když uděláš trať, která bude na poli, rovina s dvěma odskokama, tak se tam nic z toho moc jako extra dít nebude. Jo. Takže... No dobře, ale tomu rozumím. Jako pro diváka, pro mě, pro televizní kameru zajímavý. Ale co ty jako jezdec? Je to i pro tebe takový dobrý? Jako, baví tě to tenhle ten trend? A můžeš ti tam jako závodně, to mě zajímá, jestli můžeš tu, jako, jak moc můžeš ovlivnit, jako, jak dojedeš, protože všichni skáčete stejně, nebo jde ti o to, aby skočil co nejdál, nebo co nejvýš, nebo pro ty diváky, anebo naopak na tom skoku můžeš třeba něco získat na toho soupeře nebo ztratit. Hele, jak to je? Hele, jde to, že se snažíš tu trať projet co nejrychlejc. A to znamená vždycky jednou nohou na víš kde, no. Jo, a snažit se prostě projet co nejrychlejší. Takže i ty skoky musíš stlačovat, aby to byly co nejnižší, co nejrychlejší. Jo, takže ty vysoké skoky, jo? To je spíš kontraproduktivní. Je to jako, tak, jo? Je to, ano, tak. No. Jasně. A na to prostě musíš mít fyzickou indispozici, jo? Prostě musíš mít na to fyzičku, techniku a tohle. A je to prostě náročný. On, když to řeknu takhle, projezdce, i když budeš jezdit na té louce s tím odskokem a budeš to tam takhle točit, tak ty do toho budeš taky dávat 100% a jasně. Seš tam taky jednou nohou. Jo? A to samé ty dáváš i na ty těžké trati. Akorát, že těch těžkých prvků je pro tebe o to horší, že kdykoliv se ti něco může hned stát. Jo? Jo? Takže pro nás, já si myslím, že my do toho jdeme se stejnou verbou, se stejnou chutí, jo? Mm-hmm. Ale tyhle ty překážky, čím víc překážek pro nás je, tak pochopitelně tím je to horší, protože ty se furt snažíš jít úplně naplno. Jo? A jakákoliv překážka tě může nakopnout, vykopnout, spadnout. Jo? Může to motorka udělat něco úplně nevídaného, může tam být kamen v tom, jo? Nebo něco. Jo? Takže, fyzicky to musí náročně, ne? To máš neustále jako dopady, vlastně ramena, záda, musí dostat hrozně zabrat. Je to prostě šílený. Tenkrát jsem už je to díl, mi řekl, vy se tam jenom vlastně na té motorce a tohle to, tamhle to, jo. Říkám, ty vole, my tam jedeme 30 minut plus dvě kola, 190 tepů, jo, furt, 35-40 minut. Já si myslím. A on, říkám, OK. Volám, hele, prosím tě, pojď mi to ukázat, jak se jezdí na té motorce, ne? Tak jsem mu to, věděl jsem, že z cesty, že něco jakoby ví, kde je spojka brzda, jo, zase bych to úplně nepůjčil někomu, kdo by nevěděl, ale jakoby spíš z cesty, jo, ty endurka a tohle z toho a to víš, tam je to pohodička, tam to se dostavíš, to je jinak trochu, no. Jo, a teď jsem mu řekl, dobrý, hele, víš co, dej mi dvě kola v tom nejlepším tvém tempu. Vyjel, teď to tam ty honil všude, po půl kole zastavil. A jenom zařval, ty čuráku, pojď si pro to. Vole, a už mi nikdy nevolej. Hele, já tam přišel, říkám, co se děje, co se stalo, ty motorka. Vole, vem si to, já nedokážu, vole, roztáhnout ruce. Mě to všechno tak bolí. Já nedokážu prostě, on neotevřel dlaně, vole. A šel tam takhle potom do neba. Říkám, už mi nevolej. Jasně. Takže jo. To bylo takové to seznámení opravdu s motokrosou motorkou, kdy prostě lidi si řeknou, jo, on se na tom jenom sedí. Ale ono všechno, co vypadá, nebo co se umí dobře, tak vypadá strašně snadně. Jo, a ono to tak není. Jako, no. Jo. A já to, když to zavínu a vidím tam, to říkám, tyjo, to musí to tělo dostávat takovou sodu. Jako. Tam furt seš, furt dřepuješ. Zaťatej, pořád musí být zaťatej. Ty svaly pořád musíš být pevně. Jo, no. Ale ve finále i s tou motorkou musíš být lehký, musíš s ní pracovat. Jo? Musíš, protože to tělo jsou i tlumiče. Jo, nejenom na té motorce ty tlumiče, ale i to tělo ti tlumí ty rázy, jo, prostě, jo, musíš ho prostě používat, jasné, taky, jo. Jasné, jasné. Takže to tím tělem přenáším, takže to je prostě neskutečná tělocvična, jako sezení, stání, tohle, sednout, nohu, tam, jo, tamhle, tohle, a tam máš hrozně šilně pohybu. Proto my jedeme ve 190 tepů za minutu celou dobu, jako, jo. To je hukot.
To je jako masakr. No a pojďme se vrátit teda k panu Buxovi, takže říkal, 6 let si tam jezdil v tom týmu a jezdil si spíš jako teda český šampionát nebo Evropu v tu dobu, jsem tam nějaký světový, nebo jak, jak to bylo? V té, to byla MX jednička. MX, tam jsem ještě byl, jakoby, dá se říct, ten poslední rok, co končily ty MX trojky, tak jsem tam ještě stihnul tenhle ten tým, kde jsme tam prostě jeli. A potom jsem se hodně soustředil na český mistrovství a mistrovství Evropy, kde prostě 5 let v řadě jsme získali titul mistra u nás nejprestižnějších třídy 450 MX jedničkách 5krát v řadě. Titul mistra republiky a kdyby jsem... A to jsi měl všechny ty? To jsem měl všechny já. Já jsem na začátku říkal, že jsi 4násobný mistr v Evropě, omlouvám se. Ne, českýho. Jo, český mistrovství, tak dobře, zpátky, jo, dobře, jo. Tak se neomlouvám. Ne, to český a tam, kdyby se nám nestala jeden rok jedna věc, tak jsem měl 8 titulů v řadě. V řadě. Jo, takže díky jedné technické poruše se mi to, byl jsem 3krát, měl jsem technickou poruchu a pak 5krát, jo, za sebou. Takže v tomhle tom prostě bylo úžasné období. Jezdili jsme po tom mistrovství Evropy, jo, kde jsem prostě získával taky tituly mistra Evropy. Zvolil jsem, když nahradil jsem to, respektive ta třída MX3 se tak jakoby trošičku v úvozovkách nahradila tou mistrovství Evropy MX Open, jo. Takže jsem se přesídlil do téhle Kubatury. A MX Open znamená, že tam je to bez rozlišení Kubatury, je tam, s čím přijdeš, tak jedeš, jo? Tak. Mm-hmm. Tak to bylo bez rozlišení, protože zase jsem byl nohama na zemi a věděl jsem, že prostě v třídě MX1 prostě nemůžu bejt do 5, do 10 nebo vyhrát titul mistra světa. Jo? Tak prostě jsem šel do této Kubatury na té mistrovství Evropy a tam jsme získali prostě 4 tituly. Jo? Krás, jakoby za mě hrozně hezká doba, jak jsem říkal, mohl jsem to dělat díky panu Buxovi taky profesionálně a díky všem tímhle tím týmům, co jsem tam měl, tak prostě vždycky jsem měl finanční podporu, což je prostě hrozně důležitý. A u pana Buxy a pana Sekirky, co to vlastní ten tým, tak vždycky jsem měl taky, co jsem potřeboval a starali se a musím všem jakoby takhle poděkovat, jo, za tu dobu. No. A pochopitelně tam potom přišla taky jako taková věc, kdy já jsem ještě, protože teď jezdím za tým HT Group Racing Team, kde jsem už loni za ně jezdil, jo, protože jsem přeskočil z Buxa a do KTM týmu, jsem přesedlal k panu Hromkovi, což je prostě taky perfektní a já jsem hrozně rád, že ty lidi jsou kolem toho motokrosu jako prostě suproví, jo, ty šéfové, majitelé týmu, partneři a pan Hronek je prostě taky perfektní člověk, jo, a vlastní tým, který prostě taky se tam člověk cítí jako doma, jo, a já tady těm všem lidem za tu moji kariéru prostě hrozně musím poděkovat, protože se snaží prostě pro mě dělat maximum. Já se snažím dělat maximum práce nebo vkládat do toho, co nejlíp umím a snažím se tu práci přesunout na ty tratě a žít to s nima, aby to oni žili se mnou a aby prostě měli z toho radost. Jo. Takže teď od loňského roku do teď jsem v motokrosu jsem pod HT Group Racing Team. Jo. Takže a Za mě ta motokrosová kariéra, prostě já nemůžu říct špatného slova na nikoho. To znamená, že ty sedíš na dvou židlích vlastně dneska. Ty jsi dakarista a jsi motokrosař. Tak. A máš 33 roku letos. 33 mi bude, 33 ti bude. No a jak dlouho to chceš takhle ještě dělat? Okay. Jak dlouho to jde dělat, ten motokros? Třeba do jakého věku se to dá ještě jako zvládat fyzicky, duševně? Že těch závodů za tebou je milion, že jo? Úrazu, zranění taky spousta, k tomu se asi dostaneme. Tak co, jak dlouho ještě to chceš dělat? Nebo jaké máš motokrosu? Teďka nemluvím o Dakaru, mluvím jenom o motokrosu, jak to máme, vidíš? Máme tu Peťu Bartoše a ten stále ještě jezdí. Takže dokud jezdí s ním, jo? Nesmrtelný Peťa, ten už má věk, kdy je ve veteránech, když jeho věk je veteránský, takže. Jo, veteráni jsou na 40 let, jo, nebo 40 a vejš, takže nějaký čas tam je, ale já si myslím, že dneska motokros je, abych teď jakoby navázal nebo přeskočil, motokros je hrozně důležitý k tomu, aby si byl vepředu v rally. Protože dneska to rally, konkrétně třeba i ten Dakar,
se tak zrychlil, že vepředu ta první desítka, patnáctka, dvacítka, jsou to kluci z motokrosu, co dokázali velké věci, jako Matthias Wallner, který mě přeskočil v MX3, byl mistr světa. Jsou tam Andrew Short z Ameriky, velmi výborný závodník, několikrát vítěz amerického šampionátu motokrosu a v supercrosu. A Adrian van Beveren taky dřív jezdil motokros, Sunderland taky. A jsou to velmi rychlí kluci. A já si myslím, že a i enduráce, pozor, i mistři světa, jako McKinney tam přišel, jo, Mena a tyhle ty David Knight, jo, co lidi jakoby znají, jakoby opravdu, že jsou to hvězdy, tak tyhle tam, ty lidi tam jsou. A ten Dakar se, co tak jako pozoru, i co můžu já vypozorovat třeba z loňského roku, hodně se zrychlil i letos. A o tom se mluvilo hodně, no, že no, to letos bylo docela masakrální, no, ty rychlosti. No, a jakoby, myslím to teď jakoby, z pohledu jakoby jezdců, jo? Že tam no, ta úroveň, ta jezdecká je prostě opravdu vyšší. Možná každým rokem, nebo já můžu zaznamenat jenom dva ročníky, jo? Ale mě k tomu motocross hrozně pomáhá. Jo? A motocross, to je prostě moje srdeční záležitost, to jako dělá pumpa vždycky takhle, jako, jo, když je tam prostě motocross. Jo. A ten motocross tomu hrozně pomáhá tou rychlostí, výbušností, rychlostí. Jo. A já no, takže ve finále pro mě to je... I takovým asi tím s tou motorkou, ne? Že vy jste jeden organismus na té motorce, tak, když seš, tak to tak je jasné. Pro mě to je perfektní příprava na ten Dakar, jo? Ten motocross. Já dělám všechno, dělám fyzičku, všechno, co bych dělal do motocrossu. A teď Dakar. A Dakar potřebuje zase trošičku něco k tomu Dakaru, ještě musíš dělat tu dakarskou přípravu. Takže já k tomu Dakaru, k tomu motokrosu, jak dělám to, co dělám normálně, ještě přibírám různý vyšlapy, dlouhý túry, jo, takový, co potřebuje ten Dakar, protože ten Dakar je zase dlouhý, ale potřebuje tu rychlost. Martine, promiň, já ti do toho musím skočit, že už mluvíme o Dakaru a ještě nevím, jak se s němu dostala. To mě hrozně zajímá. Jo. Protože teďka jsme tady probrali tvoji motokrosovou kariéru, která je velmi úspěšná, blahopřeji k ní, to jako klobouk dolů. A teď se teda ten Dakar někde, ty se najednou objevil na Dakaru, tak mi řekni, jak se to stalo, kde ta myšlenka uzrála, prostě Martin Michek pojede Dakar a ještě s ambicema, jak se to narodilo tady to celé? Hele, dá se říct, je to tak 2-3 roky zpátky, možná 4, byly takový oťukávačky, protože těch kdo přišel s tím nápadem, či to je jako ta prvotní myšlenka jako? No ta ťukačka, jo, no, přišla od Ervina Krajčoviče. Takže jo, se ti vrátil do života, jo? Takhle, jo, takže jsem zase, jakoby, tak jako se tam obklikou, jsme se zase jakoby našli tu cestu a tam přišla ta první ťukačka, protože ono máš hrozně málo bláznů, co chce z Dakar, jo? A ještě, aby prostě to měli tak nastavený, aby prostě... No na motorce je jako, vůbec, jo, jako, to je... Jo. To je asi jako, nejhorší na tom Dakaru, ta motorka, ne? No, to je, myslím no, si, no, to je jasné. A aby ještě jakoby opravdu měl ten člověk... A mělo to nějaký smysl, tak, ten závod. Tak, tak, tak. A ještě, jasné, aby ten člověk měl nastavený, že prostě šoupě musí být nahoře, jo? Jo, nebo prostě střikovač to tam musí dávat, jo. Takže to je prostě jako těžký tady nikoho, jakoby asi si myslím, že i najít. Nicméně, jak jsem ti říkal, já jsem to měl jako pyramidu, já jsem prostě republiku, tohle, Evropu jsem dokázal, svět jsem dokázal, mistrovství světa národu do českého týmu jsem pracoval do reprezentace. A ta pyramida šla, jo. A jako, co by si už chtěl byla ještě? Ta špička, už jsi nahoře a co dál, ještě, co by si chtěl ještě dál? A co je nejvíc? Co je nejtěžší, nejdrsnější, nejtohle? A najednou už no dobře, a tohle to ti řekl ten Ervin, když za tebou přišel, řekl, hele Martine, co když jsem to zkusil, anebo měl jsi to i ty někde v hlavě, kurník ten Dakar, co, když bylo v lednu, byly závody, sledoval jsi to, říkal jsi, zkusil bych to, zajímalo by mě to, bylo hele, to tam nějak, to, jako, že jste se vlastně potkali na tom bylo nápadu? Bylo to tam, jakoby já jsem, ten Ervin s tím přišel jako dobrou dobu, když u mě to nějak jako, tak jako uzrávalo, dozrávalo, že prostě chci mít ještě ten bombonek tam. Jo. Jo? A teď jsme zase u toho, jak jsme se bavili. Něco dokážeš, a teď najednou si dostal ten bombonek, a co? A teď zase jako ten bombonek byl hezký, a ještě taková. Jasný, chutná, jo? Zkusme ještě jiný. No, zkusme ještě jiný, jo. Takže to bylo, říkám, 3-4 roky zpátky, kdy jsme to začali oťukávat, jo? Bylo to pochopitelně, bylo to jakoby i o partnerech, jo? Co si budeme povídat. Ten projekt, já jsem do tohle projektu musel přinést nějaký partnera, nějaký peníze, kdy prostě nemůžu říkat, že jsem profesionál. Jo, lidi si myslí, že dostáváme neskuteční miliony za Dakar a já v tuhle chvíli nemůžu říct, že jsem prostě profesionál. Já jsem profesionál na motokrosu. Jo, za co si prostě hrozně vážím, že můžu dostávat tu výplatu, ale
když to řeknu takhle, na Dakaru, nejsem profesionál. Jo? Tam zní to blbě, ale možná to tak je, prostě profesionál je člověk, který prostě do toho dostane nějakou, a já jsem takový ten blázen, který jsem si chtěl tu špičku toho ledovce to a mám v hlavě nějaký prostě projekt, který doufám, že mi do budoucna jakoby budu profesionál. Jo? Takže teď momentálně jakoby Dakaru nejsem profesionál, říkám, zní to možná blbě, ale člověk, když není profesionál, tak je amatér. Počkej, abych tomu dobře rozuměl. To znamená, že ty, když ten Ervin za tebou přišel, tak ti řekl, hele, nebo takhle si to představuju, Martine, je tady šance, že bys jel Dakar, ale potřebujeme na to nějaký číslo. Je to tak. Nějaký, a tak když ty prachy seženeš, tak pojedeš Dakar, jestli chceš. Tak to nějak jako je? Je to tak. Musím říct, že zase od týmu jakoby velká část. Jo. Velká část, kdy prostě Ervin přišel s tím, ano, potřebujeme sehnat nějakou takovouhle část. A já jsem řekl, hele, budu schopný, nebudu schopný, poptám se. A říct, kde se pohybujeme, v jakých řádech, nebo o jakých penězích se tady bavíme? Řádech 100 tisíců se bavíme, mm-hmm. Jo. A já musím říct, že já jsem se stal ambasadorem Autoklubu České republiky, který mi k tomu hrozně taky pomohl, k tomuhle, mm-hmm. Jo. K tomuhle uskutečnění všeho a pomáhá, jo. Je to prostě o tom, že chceš si splnit ten sen, chceš to zkusit, byť pro nějakého diváka je to absolutně jakoby, proč to dělá. Vždyť to je jako kdyby chodil, bych měl firmu, ten člověk mi přines peníze ke mně, jo, a řekl mi, hele, já od tebe nechci žádný plat, jo, já chci jenom u tebe dělat a ještě ti přinesu peníze. Jasně. To je ideální člověk, ne? No tak jo, to je sen každého podnikatele, ale moc jich nebývá. Jo, moc jich nebývá, no. Tohle asi žádný. No, já jsem ještě nepotkal takového člověka teda za sebe. No nicméně, já jsem jakoby v takovýto prostě podobný, jakoby je to v úzovkách podobná situace, mm-hmm. Jo, ale s tím, že já říkám zase, vím, že na tenhle ten sport se neschánějí peníze jednoduše, ani Ervin to nemá hrozně jednoduchý a je potřeba asi jakoby si tam jakoby vypomoct v tomhle tom, tak aby se to třeba jakoby potom do budoucnu uskutečnilo. Jo? V budoucnu určitě by jsem byl hrozně rád, kdyby jsem za to třeba měl nějakou výplatu, nějaký peníz, jo? Ale je to prostě něco, co ten člověk prostě chce. Jo? A já jsem prostě to hrozně chtěl, chci to. Jo? A tady se to prostě srdce sportovce nelze vypnout, tyjo, jako rádio, prostě otočit a jo, no, prostě to chceš, jo, ale říkám, no, hodně lidí si myslí, ty vole, to jsou miliony, v tom lítají, ty vole, to je tam. Tak oni miliony v tom lítají, ale nemyslím si, že jako máte vězci, no. Nebo určitě ne, možná těch prvních 5 v autech, nevím, třeba, ale a nevím, jak je to u Kamazu, že jo? To je úplně jiná kapitola, ale u těch motorek to určitě nebude žádný drama. No. Miliony jsou v tom, protože ty náklady jsou obrovský, že jo? Ten závod je prostě drahý pro ty týmy, to tak. Je jasné. A já vím, že teď třeba mám takový ten projekt, jo? Když prostě lidi zaujmu nebo by chtěli se mnou jít, tak já mám, můžou kontaktovat na Instagramových sítích, sociálních sítích, na YouTube kanálech, jo? Tak prostě já mám takový, chtěl bych prostě to oslovit ti lidi, aby to, co jsme třeba dokázali, jak jsme říkali teď, tak já bych to chtěl ještě posunout jakoby jinam. A já bych ty finance, ty prostředky finanční, jako bych chtěl zainvestovat do toho soustředění, do té navigace. Jo? Prostě vím, že tam je u mě malinko, prostě na tom Dakaru je prostě ne malinko, je tam problém. V té rychlosti občas nějak přeskakuju a teď jsem prostě poslední dvě etapy měl, prostě že jsem chtěl jet rychle, ale měl jsem tam prostě byl jsem tam. Se vlastně přišlo to 9. místo, že? No, vlastně. Taky, no. Takhle. A měl jsem tam prostě takový jakoby momenty, kdy prostě se snažíš jet rychle a přehlídneš něco v tom rollbooku, jo. Seš tam rychlostně třeba mezi 5 a 10, což je úplně výtečný, ale úplně není to úplně sichr s tou navigací. Jo, protože v uvozovkách já tu navigaci neviděl celý rok. Já jsem si loni z rampy, neviděl jsem navigaci, měl jsem tam, to se asi dostaneme, měl jsem tam problémy zdravotní, pak přišla korona, pak už nebyl čas nikam odjet a jel jsem, takže já jsem to neviděl rok, jo. A to je takový jakože ta navigace, když si na něco zvykli, na něco si navykneš a teď rok nic. Jo? Promiň, Martine, teďka k té navigaci, co si mám já pod tím představit? O čem mluvíš, když říkáš, musím se zlepšit v navigaci? Hele, je tam, tam máš prostě, Dakar má hodně, Dakar, respektive ten závod,
se děje to, že prostě máš waypointy, fiktivní waypointy. To nejsou žádný, protože lidi si myslí, že tam máme vlajku. Ne, to je fiktivní waypoint, který prostě ty musíš... Nějaký azimut, jo? Nebo trefit. Nějaký... Jo? Ale je to prostě v otevřeném prostoru, jo? Jo? Bez nějakéhokoliv označení. Jo? To jenom máš GPSku, máš tam takovou tu věž navigační, to se říká navigační věž, která se tvoří z GPSky, z rollbooku. To je takový svitek papíru. Jasně, to když vím. Když to řeknu pro diváky, toaleťák, který je popsaný plno značkama. A ty si ho roluješ, jak jedeš, tak si ho roluješ. A ty si ho roluješ. Nahoře máš dvě takový RTFka. Jedno ti počítá kilometry dosažený, druhý jsou stupně. A pod tím vším ještě máš GPSko. Jo? A tohle všechno ty musíš dávat v té rychlosti, řeknu třeba někdy ve 120. A jdeš na nějaký souřadnice, kde máš ten waypoint. Ty si ten, dá se říct, když to řeknu, ten svitek, ten toaleťák toho papíru, máš rozdělený na tři části. Jo? A máš to takhle rozdělený jakoby potom na políčka. Vždycky v tom prvním políčku jsou kilometry. V druhém políčku je to, že máš naznačenou prostě nějakou trasu, kudy kam jet, plus nějakýma monumentama, že jsou tam třeba kameny, že je tam třeba... Jako orientační body. Orientační, jak by, nějaký orientační, aby si věděl, co a jak. Mm-hmm. Jo? A ve třetím políčku máš takový lexikon, když to řeknu, lexikon značek. Jo? Že třeba DN znamená duny. Že třeba značka, když tam bude napsáno NBX, tak to je jako mnoho. Když tam máš třeba NBXCX, tak máš mnoho kamenů. Jo, že tam ještě máš tomu takový. A tohle ty, ten řádek, a těch je tam nespočetně mnoho, to je třeba takovýhle svitek. Mm-hmm. Jo. Na jednu etapu. A tyhle z těch, a ty to musíš číst co nejrychleji. A nikdy tenhle řádek se tím mění po 200 metrech. Po 300, po 500, někdy to máš třeba po 2 km. A jdeš do toho těch 170? A do toho prostě valíš, jo. Prostě takhle prostě jedeš a jo, čteš ten rollbook a musíš si zapamatovat co nejrychleji z věcí. A musíš to pozor. A ještě další věc je ta, že ty to musíš dávat, kalibrovat nikdy i s těma kilometrama. Protože co se tam stává? Tam se stává to, že jedeš třeba 10 km a ten, kdo tam dělá tu trať s tím autem, co do toho vytváří ty tratě, tak on třeba jede svoji cestu. A tu svoji cestu on zaznamenává. Ale ty třeba jednu zatáčku jedeš 5 metrů, 10, tamhle. A teď si řekneš, teď seš za 10 kilometrů seš 100 metrů mimo. A když tam máš úkony po 200 metrech, tak to je prostě hrozně moc. Takže ty se musíš snažit i hlídat ty místa, kde tam máš, kde tam přesně je zaznamenaný ten puntík v tom, i si kalibrovat ty kilometry, aby ti to furt sedělo. Do toho ty se musíš koukat na tu GPSku, protože ta ti zaznamenává i ty různý body, kolik jich máš. A to už je jenom takhle titěrný. Jo? To nic jako velkýho není. Jo? Takže, do toho svítí slunko, ne? Tak, a do toho se ti to jakoby takhle klepe. Protože to je přidělené na řidička, na takových tohle, aby se ti to úplně tolika neklepalo. Ale, takže tam jako koukáš. A každý třeba ten waypoint, co jsem třeba minul já, jo, tak máš různý waypointy. Máš asi 5 waypointů. Jeden se ti otevře na té GPSce. Když seš 800 metrů u něho, tak tam máš takovou šipečku, jo, že ho vemeš. Jeden se ti otevře třeba 400 metrů. Jeden se ti otevře třeba 200 metrů. A třeba ten kontrol, co se minul, ten se ti vůbec neotevře. Takže tam jenom se ti to jenom zaznamená v úzovkách, jestli si projel. A ty nemáš si šanci toho úplně jako vůbec všimnout v tomhletom celým zmatku. Jo? A u toho hlídáš to, abys netrefil šutr, abys najel do správné koleje. Jo. Abys jel co nejrychleji. A jel co nejrychleji a ještě netrefit nějaký prostě další problémy, nesrazit se s někým. A v tom ještě ten organizátor tu trať dělá tak těžkou, že tam dělá tady ty body. Hele, v etapě těchhle z těch bodů, těchhle waypointů, on tam třeba udělá 180. Jo, těch waypointů. Od té doby, co vyjedeme z bivaku do příjezdu bivaku, jsou tam i nějaký waypointy po té cestě, co jedeme na tu... A ta jedna etapa má kolik kilometrů, tak řádově? Hele, hejbalo jako závodní se to, hejbalo se ta závodní část vždycky kolem 350 do 450, 470, takhle ta etapa, ta závodní část. Jo. Dost. Takže jako je to jako proporce kilometrů jako velká. Jo. A jak si říkal, že jsem tam přišel na té poslední etapě, já jsem ten kontrol, zrovna ten, co se neotevře, tak já jsem ho minul o 110 metrů. Za 110, on je vždycky, tenhle kontrol je nejvíc minutově postižený. Jo?
když to řeknu, největší penalizaci za ní dostaneme. Jo. Mm-hmm. Takže za kontrol jsem zrovna vybral ten jako nejvíc, co jsem měl. A ty musíš projet úplně přesně, nebo je tam nějaká tolerance? Tam je tolerance snad asi jenom 50 metrů na ten kontrol. Jo. Mm-hmm. Jo. A já jsem ten kontrol neminul o 110 metrů. A za 110 metrů prostě jsem dostal raketu 20 minut. Jo. Prostě, mm-hmm. Ale víš co, jsou to pravidla. Tak to je nastavený, tak jo, to je jasný. Tak to je nastavený, jo, je to prostě mazec. I kdyby ho neminul o metr, tak stejně dostaneš těch 20 minut. Je to stejný, jo. Jasně. Ono, když jedeš před etapou, tak když tam navíjíš ten rollbook, co dostáváš před startem, jak to musíš navíjet, tak tam máš vždycky popsaný ty waypointy, kolik za kolik, jaké je, když ho mineš, kolik je jako minut. Jeden je 5, 10, 15 a ten nejvíc je 20. Takže já jsem zrovna minul ten nejvíc, jo. Takže, jak říkám, nikoho to nemlouvá, je ta trasa udělána tak, aby prostě se tam bloudilo, hledalo, aby prostě neměli to ty jednoduchý ty jezdci. A sice se na té trase byl, 110 metrů, 20 minut, je to prostě raketa, ale je to tak, jo. A plus tam třeba na nás čekají ještě v té etapě různý další věci, jo. Plus nás tam čekají to, že prostě ty jedeš tou etapou a najednou tam máš speed limit. Jo, a to tam udělá schválně ten organizátor. A teď máš ten rozhulákaný motor, teď se tam to točí, jo, ta harmonie, ten zvuk, tam posloucháš, jak ti to všechny pěkně odbejvá, jo. A najednou ty 30. Takže musíš jít na brzdy, a to jsem taky párkrát přebrzdil, třeba o 30 metrů, protože já jsem, zrovna to se mi stalo tohle, že jsem poslouchal tu muziku krásně, jak se to ševerí. Že ti utečou myšlenky, jo? No to je asi snadný, ne? Že ti to trošku jako... A ty na to dobrždění, do této zóny, máš jenom 90 metrů. Jo? A někdy ten rollbook je tak, jak ti říkám, někdy to jde prostě hrozně rychle za sebou. Oni třeba dělají schválně, že prostě jdeš 150, 160 a měníš jenom lehce kapy. Po chvilkách, po 200 metrech, jo, a to si jenom tak odvíjíš a vůbec jako, a najednou tam letíš a než odvinou, tak je tam za 200 metrů 30. Takže jo, to si nevšimneš úplně hned, takže jedeš, potom jdeš na brzdy, jo, dneska ono ti to tam trošku jakoby zapípá, jo, a nicméně, když máš ten motor v točkách, tak to neslyšíš, to pípání. Takže se mi taky stalo to, že prostě jsem na 30, dobrzdil na 38 a za to jsem dostal třeba minutovou penalizaci, jo, a 50 euro. A tam to, kdo to tam hlídá? Tam jsou nějací rozhodčí tady na těch bodech? Ne, to přes tu GPS. To je všechno na tom elektronicky přes tu GPS. Všechno ty zaznamená. Takže oni si pak vezmou a vyhodnotí ti, jak si jel. Oni přijedeš do toho bivaku a tam ti zjistí, jestli si pro všechny waypointy, tohleto, jestli takže ty vlastně jedeš do cíle a nevíš, jak si dopadl, až potom, co oni ti vyhodnotí teda tu trasu, tak, jak si to projel, tak se dovíš, jak si vlastně dopadl. Tak, ale většinou, když všechno tam máš, tak když třeba projíždíš tu 30, tak tam máš check OK. Jo, že to prostě jo, víš tak jako nějak to a když se třeba jako na ten k tomu waypointu třeba ten byl fakt jako hodně daleko, co bych se musel vracet, fakt jako šíleně daleko. To mi stálo možná víc času než těch 20 minut. Mm-hmm. Tak tam potom máš you missed the waypoint a dáš yes, jo, or no. Jo. Takže potom já jsem měl v to neštěstí, no, v tu smůlu, že prostě ten waypoint byl tak daleko, že kdyby si jel i proti směnutý tratě, tak je to prostě hrozně nebezpečný, protože tam se jeli hrozně velký kule. Jo? Takže tam může dojít i ke srážce. Jo? Ale říkám, já jsem přijel, já jsem furt jako si nevěděl, jako říkám, proč jako minout, neminout, já si myslím, že zrovna jsme se tam točili a nějak jsme se tam řešili, to je divný. Jo? Tak jsem prostě jel. V cíli mi přišlo, že všechno OK, tam všechno bylo OK, ale asi v GPSce potom vyvaku to prostě stahli a zjistili. Ale věděl jsem, že tam nejsem úplně s tím stotožněný, že to všechno bylo v pořádku. Jako, jo. Věděl jsem, že tam možná nějaký zádrhel může být. Jo. Takže... Takže ty na té motorce vlastně jedeš. No to je teda masakr, protože já si furt říkám, když jedou v tom kamionu 3, co tam tak jako všichni dělají? Nebo v tom autě 2? Jo, takže tam vlastně mají taky práce dost. No asi bude, hlavně teda je tam navigátor na plný úvazek, že? Vlastně. To je úplně jasné. A pak tam má ještě, já nevím, v tom kamionu možná mechanika nebo něco, nevím, já nejsem znalec tady toho. Nicméně ty na té motorce tohleto všechno zastáváš, tu práci těch 3 lidí sám. Tak. Je to tak? Je to tak a musíš sledovat tu cestu. A ještě je to velká hoňka a fyzicky dřina jako prase. Jo, taky se mi tam prostě stalo, to se mi sevřeli úplně brutálně půlky. Nebo respektive už jsem to jako říkal, že prostě tam jsem měl teda chvilku, na kterou jakoby nezapomenu. Protože ty jedeš zatáčku 120, prostě vyjíždíš jí. Teď jsem říkal,
periferně se koukneš, dobrý, nějaký bílý písek, ten feš, dobrý, jo, tam nic, jako nějak, nevidíš nic, nějaký monument nebo něco. Teď se kouknu na tu věž, tady zvednu ruku a ne, takovej výlet. A říkám, ty krávo, to ne, ty vole, co ne, ne, prosím, a co, prosím, ještě, prosím. Co strefil, šutr nebo co? A nějakou skálu se šutrem, jo, a naštěstí jsem to chytil. Tak asi geniálně, že mi to teda jenom, že jsme teda museli po etapě, že mi to teda jenom přestalo brzdit a zničilo to kotouč, zničilo to třmen brzdovej, zničilo to nějaký pružiny v předních vidlicích, jo, kdy praskly, jo. To byla rána, jak zděla, ale tyjo, motorka mě zachránila, odnesla to já jsem nic neodnesl, odnesla to teda všechno motorka, tam je prostě zachránila, taky jsem jí musel takhle, vždycky, když jsme jeli, tak jsem jí takhle poplácal, se hodná, tyhle, jo, dovezla si mě a to teda byla hrozně horká chvilka. Tyjo, to na tohle nezapomenu, to bylo úplně jako, tyjo, to jak zhodou. Takový moment vydýcháš, že se vrátíš do nějakého normálního, té běžné tepové frekvence a takového soustředění se, že jako už to je za mnou a jedu dál. Hele, chvilku snažil jsem se rychle na to navázat, říkal jsem si, jo, super, ale potom přišel ten moment ty zadní brzdy, že mi nefungovala zadní brzda, 120 km do cíle. A to je blbý, když tam prostě jedeš po těch cestičkách a teď ti nefunguje a ty prostě tu zadní brzdu tam potřebuješ, jo? To tam, když chceš jet rychle, tak jenom třeba občas přibrzdíš, jenom aby ta motorka nevyjela tam, kam nechceš, jo? Jenom si tam jakoby pobrzdíš a složíš si tam, takže tohle to byl ten moment takovej, že potom mě začal frustrovat spíš tenhle ten, aby jsem jakoby dojel, protože to jsem v životě nevěděl, jsem třmen, normálně prasátko, mi brzdovou destičku normálně úplně projelo skrz naskrz, je to i na mým YouTubeovým kanále. Jo, kde 100 lidí můžou kouknout, nějaký asi, myslím, že 6. a 7. etapa, něco takového. To se mi v životě nestalo normálně. Tu destičku, to prasátko, jak tam máš, jak to vytlačuješ, no. Tak to mi normálně vytlačilo do toho brzdového kotouče a tu destičku mi tam udělalo, bych se normálně, když vezmu, tak se na tebe kouknu. Fakt, skrz ty destičky. Jako. Hele, ono jako jakoby hodně věcí na tom Dakaru, co se mi tam třeba stalo, co lidi nevědějí. Měl jsem, myslím, že 2., 3. etapu vodu v benzínu. Byl problém s vodou, motorka mi začala kuckat, já jsem, tyho, co se děje, jo, tak jsem tam přepínal nádrže, naštěstí tam asi nebylo tolik, jo, ty vody, že to šlo nějak, jakoby dojet, protože vždycky jsem jel plnej, poubral jsem, dal jsem plnej, a jakoby, jo, takže takovýhle jsem třeba měl problém. A to nebo. Museli mít všichni ostatně, ne, protože to berete bylo z jednoho tam, zdroje, ne, všichni. Bylo tam potom, já jsem dojel a byla tam trošku taková, jakoby panika, co se mi tam, jakoby přihodilo, šli jsme to řešit s KTMkou, najednou KTMka, panika, všichni vyndavali filtry, zjistili, že to je úplně na hovno a najednou začala panika, jo, že tam je voda, jo, takže to se začalo zase řešit. Potom, co další problém, jak jsem ti říkal, no, přestala mi díky tomuhle pádu, díky tomuhle nárazu, mi přestala fungovat zadní brzda, což se ti taky jako může stát cokoliv, viď? Se si tam kotouč úplně zničí, končíš. Hele, stalo se mi tam, jak je to bylo hodně kamenitý cesty, hodně tohlesto, takže jsem vyplet dráty a teď ten drát jsem měl tak blbě vypletený, že jsem nemohl jezdit dál. Jo? Takže já jsem musel zastavit v té etapě, zastavuješ, jo, a ty dráty, musím říct, že jsou tak silný, že já jsem měl taky vždycky vezeš s tebou nějaký nářadí a to, tak jsem to musel vyrvat kleštičkama, teď to nešlo, takže jsem tam s tím zápasil a teď už najednou přemýšlím nad tím, že ta etapa ještě něco jednou takovýhle a končíš. Jo. Jo, jak vypleteš kolot a měl jsem třeba 200 km cíle, jo. Ty etapy, vůbec jenom rozumím, ty etapy. Rozumím. Takže jsem se šíleně bál, jo? Takže to máš zase v mysli a zase přemýšlíš než úplně na navigaci a jsi zase úplně nikde jinde, nebo máš podvědomí někde jinde a v té navigaci zase uděláš jednoduše chybu. Jo? To se mi stalo třeba mám za to v 11. etapě, v té jakoby dlouhý, tak já jsem jel, z začátku byly hrozný jakoby šutry, jo, a přijel jsem do tanku, jako tam, to bylo poprvé, kdy jsme mohli mít se servisem v etapě servizováno, tak koukli se na přední gumu i hned ven, jo, i hned ven, ta je nařezaná, zkoukli jsme zadek, ten byl v pohodě, jo, jel jsem dalších nějakých 100-150 km, přijedu na tankovačku, byl jsem tam nějaký, hýbal jsem se tam mezi 3., 5. místem, jo, takhle 7., jo, takhle jsem tam jakoby to, což bylo vynikající, a přijedu na tu tankovačku, jo, a se Svitou, kde se tam bavíme a v tankovačkách tam máš 15 minut na to, aby jsi si natankoval, vyčistil brýle, ale nesmíš nic dělat motorce. Jo? Nic nesmíš dělat. A přijeli jsme tam se Svitourem, jo, se Štefanem Svitkou, který prostě na Dakaru prostě bombardák, byl na pódium, to je prostě super
musím říct, jako klovou dolů před slovenským motorkářem. Prostě Slovensko má jako hrdinu. Jo. A tam jim říká, hele, ty máš něco s gumou. Jo, a teď jsem tam se kouknul a říkám, ty krám, guma nařízla takovýhle šlic. Jo. A to nesmíš a na to reagovat. Nesmíš na to reagovat. A teď najednou, teď to v sobě, teď máš to jako, hlavě, teď nevíš, jo, a teď se prostě ptáš a teď s tím nesmíš nic dělat, protože by si dostal normálně buď penalizaci, anebo ti tě vyloučil ze závodu. Mm-hmm. A teď si říkám, 120 km do cíle. Jo, ty nejdelší etapy a ještě máš třeba 200 km přejezd. Jo. No a teď co? A tam jako už jsem se blížil tomu cíli. 30, 40 kilometrů, jo, říkám, tyhle bomba, ještě 20 kiláků, musíme to nějak vydržet, pak když tak jdu na rávku, jo, když by se to prostě roztrhlo, jo. No a v tu chvíli prostě, jak máš myšlenkama hodně na tyhle ty věci, že se ti něco může stát, tak jsem tam udělal poslední 20 kilometrů takovou chybu, která mě stála navigačně 20 minut, jo. A to, jak jsem říkal, jo, jak jsem prostě ti říkal, tam já potřebuju tohle zlepšit, tu navigaci. No a jak se to dá naučit? Jako tím, že... Protože... Jak se to trénuje? Hele, navigace? Já jsem tam bloudil, v tuhle chvíli jsem bloudil 20 minut. Bylo to možná zapříčení tím, že jsem přemýšlel úplně nad něčím jiným, odbočil jsem jinam, pak jsem se v tom ztratil. Hmm. A ty fabrický jsou prostě v tomhle tom hrozně rychlý orientačně. Mají to, nevím proč, tak naučený, že oni nebloudějí 20 minut. On zabloudí 3 minuty max. Jo? A hned se chytne a jde dál. A to je prostě ta automatika, ten trénink s tou navigací. Řeknu, Dakar je jedna část. A ta příprava, to je část druhá. Hmm. Jak finanční. Hmm. Jo, to můžeš říct Dakar finanční část a dá to do té přípravní části. Jo? Protože to je hrozně drahý. Ta navigace. Když si to vezmeš, tyhle jsou nějaký střediska, kde je to ve Španělsku, v Tunisu není jich moc a ty musíš jezdit takovýhle dardy, takovýhle Dubaje a takovýhle věci a ještě si to musíš všechno pronajmout tam. Jo. To je prostě šíleně moc drahý a tohle to je ten projekt, jak jsem ti říkal, že do tohohle projektu, kdyby někdo měl chuť se mnou vstoupit nebo tohle to, ať... No a co je to teda za projekt? Projekt jako vytvoření... Chtěl bych do tohohle zainvestovat ty věci. Jako do té přípravy na Dakar. Do té přípravy. Ale to se musí stát teda opravdu profesionálně. To se musí stát profesionálně. To znamená, že ty teď zháníš sponzory na toto, anebo ten tvůj tým Orion Motor Racing Group? Já si myslím, byť celý tým schání peníze, já taky scháním svoje partnery, takže tam to není problém, když prostě se někdo třeba, říkám, ozve přes Instagram, Facebook nebo YouTube, jo, tak to se všechno dá, kdo by chtěl být součástí tohohle, protože jak já, tak tým se určitě chceme posouvat dál. Jo. Na tohle to všechno radíš se svým týmem, ten Motor Racing Group, jako to je, to, oni tě v tom podporují, v tom, abys teda víc trénoval, dělali to navigaci a tak dál? Je to tak, snažíme se to ladit dohromady, jo. Pochopitelně já mám ty partnery, co stojí za mnou, co chtějí být se mnou, jo, a jsou potažmo i v týmu, jo. A tohle to potom si my dolazujeme v týmu jako navzájem. Já musím říct, že v týmu prostě panovala perfektní atmosféra. Jo? A vy jste letos dopadli oba dva dobře. S tebou jezdí Milan Engel a ten byl myslím 18. jestli si to dobře vybavuju. No? Tak jako by dva ve 20, to mně přijde jako dost pecka teda. Je to, já si myslím, že to je super na to. Kolik tam je továrních motorek, když jede v tom Dakaru? Kolik je tak cirka továrních motorek? Hele, já si myslím, že těch továrních týmů tam bude taky nějak 5-6. 5-6. Každý 2-3 piloty. Každý 2-3 piloty, tak když to řeknu nějakých 18 až 25 lidí, když to takhle přeženu, když tam jsou nějaký jakoby nováčci, třeba jako byl Sanders, který byl podporovaný fabrikou, anebo Skyler Hawks, který jede na půl fabrický, jo, že prostě má satelit, podporu satelitní fabriky. Takže tam napočteš do těch prostě 25, pochopitelně nikdo se ti tak trošičku vyháže a někdo občas prostě Dakar vepředu je rychlej a bere si sebou i nějaký prostě jakoby ty oběti nebo nějaký to nedokončení, jo, to prostě to tak je. A jako já si myslím, že já celý tým, to můžu říct, prostě máme tam dobrou partu
Ervin Krajčovičů, prostě, jo, to... Tak my jsme tady měli Roberta Blažejuse, vašeho nástěnkáře, jak on teď jsem to chtěl říct. Ano, je... vašeho nástěnkáře, tak nám to tady odvykládala. Je pravda, že z něho to bylo cítit strašně, ta pohoda taková, jako, že táhnete za jeden tým, ale já mám jinou otázku. Hele, jsi desátý, porazíš tam spoustu továrních motorek, nesvišti tam nějaký lano od někud? Jako z nějaké továrny nad tebou, nebo hele, tak, jak to takhle funguje v tomhle světě? Já říkám, je to tohle, když se jakoby stane sportovci, kdyby je to jeho sen být v továrním týmu. Byť se mi to podařilo v motokrose, kdyby se mi to podařilo v rally, já si myslím, že všichni by byli jenom šťastní, protože... No a odehrálo se něco takového? Protože tady ten tvůj výsledek musel jako vzedmout jakousi hladinu zájmu o tvoji osobu a o tvoje ježdění a tak. Ty, hele, tam ti KTMkáři, tak to určitě všichni vnímají, že jo? Že prostě porazíš jejich tovární jezdce. Jasně, no. Hele, v úvozovkách já si myslím, že ještě teď nemáme ani techniku doma. Jo, vůbec. Takže já si myslím, že teď spíš ty týmy řešejí tu techniku, ten příjezd té techniky a potom si myslím, že něco jakoby zrekapitulujou, sednou si a třeba něco přijde a já říkám na to, prostě je to sen každého jezdce, já si myslím, že v tomhle bych měl jakoby plnou podporu všech, jo, okolo, který prostě zase bychom poposunuli někam tu historii, že by se nevím, říkám, je to tohle, na tohle to je hrozně, hrozně těžký odpověď. Pochopitelně by mě to hrozně těšilo a myslím si, že by to těšilo i lidi kolem mě. Přes to, co jsem prostě všechno loni prostě prožil, přes ty moje útrapy a přes ty životní příběhy a i ten sportovní příběh to napsalo prostě něco neuvěřitelného. Jak daleko je od 10. místa k prvnímu místu na takovéhle rally? Daleko ještě. Je to moc? Velký skok ještě? Je to daleko. Je to a je vůbec šance vyhrát jako netovární jezdec? Je to vůbec jako teoreticky možný, myslíš? Myslím si, že teoreticky určitě to je možný. Dakar, každý Dakar skrývá hodně příběhů, hodně akcí, hodně změn. Jo? A já jsem nohama na zemi. Na první místo je hrozně daleko. Na první je taky daleko. Na pátý je taky daleko. Jasně. Jo, ale já se prostě chci přiblížit. A vím, že teď je ten čas prostě to nenechat a řešit tu navigaci, abych já se zase přibližoval. Takže v té navigaci vidíš tu největší rezervu teďka. Teď jo, pochopitelně. Tu možnost posunu dopředu ještě. Pochopitelně technika tomu taky napomůže. Jo, jasně. Ale teď vidím jako ještě větší skok než té technice, bych viděl v té navigaci. Jo, tu zdokonali prostě. Bej tam automaticky v tom. Jo, prostě musíš být automaticky, aby se prostě nestávali, nebo takhle tam na tebe číhá každý metr smrt na tebe číhá, to si nic nebudeme nalhávat, jo. Ale prostě tomu prostě nějak jakoby víc to automatično. Víš, víc prostě, víc, jo, koukat. No, jak jsi to říkal, že ti továrni to mají za 3 minuty a ty za 20, jo. Takže tady tam ten čas vlastně jakoby získat. Tak, a to je prostě ten největší, to je to, co se ještě jakoby ty potom třeba ty lidi a tohle to, co nevidí, že ta příprava je drahá a dlouhá na to. Jo? A náročná. A náročná. Jo? Jak na organizaci, když máš jít někam na soustředění do Tunisu nebo do Španělska, tak tam potřebuješ člověka, tým, motorku. Motorku ojezdíš. Ta motorka vůbec není levná. Jo? Ta stojí 800 tisíc. Jo? Plus na to máš ještě nějaký díly. Teď ty díly musíš repasovat. A oni ví, že to je něco speciálního, jo? Takže i speciální ceny jsou na to. Jo? Takže všechno prostě se to, jakoby, to soustředění se fakt jako prodražuje a to jsou ty nejdražší najetý kilometry. Jo? Co ty máš, Martine, rodinu nějakou? Ženu, děti, něco? Jako? Hele, já mám rodinu, mám ženu a mám rok a mám, dá se říct, loni. V listopadu se mi narodil synek, takže má přes rok teď, takže si ho teď jako po Dakaru jsem si ho užil. Já jsem s nima nemohl bejt, protože já jsem byl na tréninku v Dubaji, jo, kde jsem prostě přiletěl z Dubaje a pípla mi SMSka po přisednutí tady v Praze, týden předtím, před odletem, než jsem měl letět do Saúdské na Dakar, tak mi přišla SMSka, ty bláho, mám covid. Jo, a já říkám, ty krásu, tak to je pěkný teda, no. Mm-hmm. Takže,
Takže já, hele, tohle se nedělo mně, záchranáři a různí hasiči a v nemocnicích lidi, sestřičky a tohle. Já si myslím, že to neomlouvá mě to, ani se vůbec na to nějak nezastěňuju. Jako jenom říkám, že prostě i takovýhle věci jsou a nebyl jsem určitě jedinej. Jo. Takže jsem zvolil tu variantu, že jsem přijel domů a šel jsem do svého karavanu, který používám na motocross. Jo. Jasně. Připarkoval jsem si ho pěkně totální vedle. Izolace, jo? No, připarkoval jsem si ho vedle, protože kdybych šel domů, tak bych to určitě chytnul od manželky a nemohl bych odjet na Dakar. Jo. Takže jsem měl izolaci hned 3 metry od místěny baráku, kde byl malej s manželkou. Jo. A tak jsme byli takhle, nicméně já jsem zvolil tu variantu, kdyby se něco dělo, tak abych byl jim na blízku, takže jsem byl v karavanu a tam já jsem zvyklý žít přes rok, protože na tom jezdím, tam je úplně všechno, tam mám jakoby podle sociálního zabezpečení sprchu, záchody, víš, televizi a to. Takže jsem tam měl úplně všechno, ale bylo to takový jakoby zajímavý ty Vánoce v tom karavanu a že jsem prostě viděl jenom přes sklo malýho, ale byl jsem za to rád, že jsem prostě mohl rodinu vidět prostě přes dvojitý sklo, aspoň přes dvojitý sklo, že mi to taky jakoby nabilo a já říkám, hele, z každého nezdaru já se prosím snažím brát to pozitivní do toho života, jo? Prostě učit se i z těch špatných věcí to, aby tě posunulo dál, no, takže... Já jsem se právě chtěl k té rodině ještě zeptat, jestli je ta rodina, když máš a takhle malýho kluka, což je nádherný věk, že je to radost veliká, každý den je jiný, jestli je to pro tebe, respektive já se zeptám negativně, jestli to není trošku třeba brzda toho sportu, jestli nechceš, netáhne tě to víc domů, nebo tě to naopak motivuje k tomu, abys byl ještě lepší, nebo jestli to má nějaký vůbec vliv jakoby na závodní srdce Martina Michka. Hele, já se hrozně užívám. Jo. A to asi budu mluvit teď za všechny, kdo má rodinu nebo děti a tohle. Já si vždycky odechnu, když jde spát. Ale za hodinu už chci, aby vstal, abych si ho poňuňal. Jo? To je takový to, že prostě si řekneš, tyva, dost a už jdi. Jasně. A už usni. Ale za půl hodiny, 3/4 hodiny si řekneš, tyva, abych si ho tam pomačkal. Ještě by nemusel usnout. Ještě by nemusel. Ještě bychom to vydrželi. Takže mě to jakoby nabíjí. Jo? A já ten čas s ním hrozně rád prožívám a já vím, že já prostě se snažím ten život žít, jo, nemít ho jenom jakoby nějaký prožitek nebo jo, nějakou nutnost, ne, já se ho snažím prostě žít a mě to nabíjí. Tak ty jsi plný energie, z tebe ta energie úplně sála, já jako vyloženě teďka si to užívám a vstřebávám ji a říkám si, že by mě mohla ta tvoje energie trošičku taky posunout. Hele, ještě k Dakaru, mám ještě jednu takovou tu pikantní otázku, mě zajímá, nebo je to vlastně v souvislosti, někdy mám pocit, jak kdyby, nebo se tak jsem zaslechl, nebo četl blbě, nevím, že ty motorkáři a třeba s těma autama, kamionama, že se tam trošku jako bije. Jako vyhovíte si, nevyhovíte, nebo vy se jim tam trošku motáte pod těma kolama, že oni jsou asi rychlejší, nebo jak to vlastně je tady ta koexistence těch kategorií na tom Dakaru? Já když jedu na etapu, tak mám přání. Trefit cíl. to je trošičku, jak jsem říkal, o té navigaci, jo? Ty fabrický. Chtějí být co nejrychleji v cíli. Já chci projet všechno a dojet do cíle. Jo? Tomu rozumím, to je jasné. No. abych prostě nikde nezabloudil, aby si mi tam nedával lišky dobrou noc nikde. Jo? Nějaký. A druhý moje přání, hlavně nepotkat kamion. Protože toho se bojím. Jo? Naštěstí já jsem na Dakaru, když prostě takhle jedeš vepředu, tak nemáš... A ten starější motorky jedou první, ne? První, no. Takže ty nemáš tu možnost toho, že tě to auto jakoby dojede. To auto dojíždí, vím, že ho třeba dojíždělo Milana, že říkal, že potkal auto, takže to je třeba kolem nějakého toho 25. 30. jo, 35. místa už ty auta to dojíždějí. Ale co jakoby je docela dost zajímavé, je to, že auta a motorky, ty první, mají hodně srovnatelné časy, třeba je tam někdy tam je 20 minut, jo. Jo, není to až zas tak hrozný, takže mě neměli šanci dojet. Jo. A když tě dojede auto, tak to není úplně ideální. A když tě potom dojede kamion, no tak to je úplně špatně. Jako. A teď, víš co, tam je ten problém toho, že v těch dunách, když jedeš přes ty duny, tak ty duny prostě musíš přejíždět rychlejc. Jo. Nikdo s tím má větší zkušenost, nikdo menší. Když máš obrovskou dunu, musíš prostě rychlost. Teď jedeš nahoru a teď vidíš jenom nějakou špičku ničeho a teď se koukáš jako do oblohy, jo?
A teď nevíš, co je za tou dunou. Jasně. To je prostě taky hrozně důležitý. Jo. Takže i to soustředění třeba musíš ty duny umět načíst. Ona každá duna je trošičku jinak. A ty duny se dají načíst, aby si tak jakoby se trefoval na 90%, co je s tou dunou, za tou dunou. Jo. Což mají pro nás třeba ty čilani a tyhle, co tam žijou, jo, mají hroznou výhodu. Jo. No to prostě hůrčitě. To pro ně je to přirozený jo. prostředí. Jo, tam vlastně. Prostě se koukáš i vedle na skladbu písku, protože většinou ta duna jde takhle, potom se ti sekne. Takže když většinou jedeš na obráceně na dunu, máš ji takhle seklou, tak víš, že zatím bude třeba nějaký jakoby buben a můžeš to tam poslat. Jo? Když tam třeba neježíš na buben, jo, tak zase se musíš koukat doprava, doleva na skladbě, jak je nafoukaný písek a můžeš s tím zase počítat na 80-90%, to tam třeba nějak bude, jo? Ale tohle to prostě, to je to soustředění, to je ta navigace, to je prostě, co jsou ty zkušenosti, co potřebuju. Jo? A teď, abych se ti dostal k těm kamionům, jo. Tak tyhle ty kluci třeba vzadu to čtou hůř, jo. A on tam za tou dunou spadne. A to je pro kamion. Tak to je, kamas to je prostě, o to do život, to je jasné. A kamas jsou tam, ti, co jsou vepředu, tak ty chtějí prostě vyhrát, jo. A může se stát to, že tam tak leží. Tak on tam ani nevidí, jako. A ten kamas tam nevidí. A on to potřebuje přejezd tu dunu. Jo, a on leží za tou hranou. Tak kvůli tomu se stávají takovýhle to. Je pravda, že už tam máme takový ty pípáky, když tam někdo leží, jo, takže nám to pípá. Ale občas to taky nezapípá. Jako to jsem viděl teď ve videu, jak tam mám toho čtyřkolkáře trefil. Jo, ten měl prostě hroznou štěstí, že jel jinou kolej než to a jak by ho trefil. Jo. Takže nemůže se nikomu zazlívat tomu závodníkovi, že chce jet rychle, ale on nevidí, co tam je a v těch dunách ten kamion, to auto, když zapadne, tak to je prostě práce šílená, než to vyhrabeš, jo? Takže oni prostě musí jet na to rychle, jo? Musí tam. Já jsem si myslel, že jsem jezdil velký duny, jo? Ale potom mi řekl, cože, ty jsi jel velký duny? Víš, co to je velká duna? Jeden známý mi to říká, já říkám, ty vole, co jsem dneska jel. Velká duna je to, že když se koukneš nahoru, vidíš tu hvězdu a za 3 minuty přijede kamas. Fakt? Tohle je velká duna. A říkám, ano, máš pravdu. Ještě jsem asi nezažil velký duny. Jo? Takže říkal, že za 3 minuty přijede kamas. Jo? No já vždycky, když to vidím, ty záběry, tak jenom u těch kamionů teda mně přijde, že to je horší jak na lodi, že jo? Oni jsou imrvér vlastně furt nahoru dolů, to oni tam musí být poblutí kompletně všichni pořád. Je to tak, je to tak. Musí to bez představy, to musí jako na žaludek, na organismus, nápor teda šílený úplně. Je to šílený, no, prostě. A máš ambici zkusit si to třeba v autě, ten Dakar nějakým? Nebo v něčem jiným než na motorce? Hele, zatím mám ještě nějaký jakoby ten cíl pořádně ještě v těch motorkách být. Jo? Ještě nepřemýšlím nad tím, že třeba auto tak nebo jdeš něco. Tak jdeš nahoru vlastně, pořád no. jdeš na tu pyramidu. No. Takže tam mám nějaký, jako nějakou ještě nějakou takovou tu vizi, co by jsem třeba chtěl. Třeba se to povede, třeba se to nepovede. Jo? To uvidíme. Uvidíme časem, ale ještě furt se snažím soustředit jenom ty myšlenky na ty dvě kola, které pro mě jsou teď jakoby prioritní, ty dvě kola. Zmínil jsi kamas, tak to je moje poslední otázka. Co kamas? Jaký to je? Jaká je, tak, je kolem nich taková zvláštní pověst, že ti kamazáci a ti Rusové tam žijou takový svůj vlastní svět, svůj vlastní život na tom Dakaru? Je to téma, nebo to není téma, nebo jenom tak Hele, je to takové spíš bulvární informace? Je to určitě téma, co já jsem tam jako zaslech, nebo třeba se dalo i zespozorovat, pochopitelně ten kamas tam žije takový ten svůj život, jo, je to fabrika, obrovská fabrika, jo, ty lidi, oni rozbijou auto na kaši, jo, a dokážou ti prostě to udělat za noc, to auto, jo, ty lidi. A co jsem slyšel já, jsou tam tři jakoby jednotky týmu mechaniků, co dělají na jednom autě. Jedni pracujou, druhý spějí, třetí jedějí. A no, takhle se to po 3-4 jako na 3 směny jedou prostě. Takhle se to po 3 hodinách točí, aby ta výkonnost asi byla co nejvyšší. A co nejvyšší, aby nebyly aby nebylo nějaký bdění nebo něco, nebo aby něco třeba zapomněli utáhnout nebo něco. Jasně, něco nepřehlídneš, takové té únavě nějaké a tak. Takže tohle jsem prostě zaslech, že tam jedou. A takový zázemí tam nikdo jiný nemá, jo, než oni. Je to tak, no, prostě jasně. Ten kamas. No a mezi českýma, tak nechme kamas kamazem, a mezi českýma pilotama, ať už jsou to auta, motorky, kamiony, dneska už vlastně těch kategorií je tam moc, tak je jakoby, jste Češi jako soudržní, anebo jste, jako jedete každý jako za sebe? Ale já si myslím, že ten Dakar, tam
jsme jakoby spjatý v sobě. Jo, pomůžete si, jo, zdravíte se, bavíte se, určitě, všechno v pohodě. Určitě, a hele, vždycky nějaká rivalita tam je, byť je to mezi českýma sportovcema, tak každý chce být na tom. Tak sportovní nejlep... rivalita je, to je, jo, závod, to je normální. To je prostě normální, jako jo. Takže u nás, já si myslím, že tam jakoby, když jdeš depem, tak jako není žádný problém. Já vždycky říkám, že já jdu u Noc Girody padok, jo. Jedno kolečko padokem, vždycky večer se jdu tak jakoby projít, jo. Jdeš si vytříbit myšlenky a jdeš si popřemýšlet jinak a jdeš trošku to. Takže se snažím prostě tohleto nějak si tak jakoby, když mám čas, tak jakoby se jako odkyseli, pěkně se projít. Zajdu tam třeba za Marťasem Prokopů, jo. Zajdu tam tamhle se pobavit, jo. Takže v tomhle si myslím, že jsme jako docela jakoby na vlně a vždycky sedneme, pokecáme, když mají čas kluci, jo, nebo něco, tak si sedneme, pokecáme a řešíme věci, co se třeba, protože my se přes rok moc nepotkáváme. Jasně. Byť ani moc v fozovkách, ani moc na Dakaru, ale snažíme se tam nějak držet. A tak jakoby pokecáme a teď jsem prostě, kluci se mě ptali, jak jsem to zvládnul, tu moji nemoc, prostě jak jsem, když to řeknu teď blbě, no, tak jak to je, prostě jak jsem bojoval o život, jo. Myslíš loni, jak jsi měl ty nemocný játra? Tak, tam jsme teda bojovali o život, nicméně bojovalo se už o transplantaci, pak se teda jater, pak se to teda, musím říct, vzalo suprovej nádech toho, že se všechno začalo hojit samovolně a šlo to tou dobrou cestou, že to nezvolilo tu horší cestu, šlo to tou dobrou cestou. Za to prostě musím poděkovat lidem všem. Co jsi měl, nějakou infekci nebo co jsi měl za starost? Prosím, mě se dostal na motokrosových závodech, z ničeho nic. Jsem prostě, jmenuje se to Heatstrom Symptom. Jo. Je to docela takový zácný, může se to stát komukoliv z nás, kdykoliv, jakkoliv. Jo. Je to jedno, jestli jsi sportovec nebo nesportovec, nebo prostě, jo, komukoliv se to může stát, no, a mně se to stalo, proto jsem byl převezený do IKEMu, aby zkoumali vůbec co, jak se to bude vyvíjet, protože... No, jak se to projeví, to jsi jako skolaboval? Skolaboval jsem, jo. Normálně z ničeho nic, prostě jsem úplně jakoby vypnul. Hodně lidí se mě třeba ptá, že to je, jako jestli to je můj nejhorší zážitek, ne, já říkám, hele, já si ho nepamatuju. Já jsem možná rád, že si ho nepamatuju, jo. A lidi se mě ptají, že to je možná jakoby můj jako nejhorší. Já říkám, ne, já nevím, já jsem jel hezký závod, 15-minutový, a potom nevím. Jo, potom a to během toho závodu se ti to stalo? Během toho závodu, ale to tělo bylo asi nějak nastavené. A bez signálu tam prostě nic nebylo, najednou bůh a hotovo, jo? Já vůbec nedokážu ti říct. Já fakt, ne, ale ani předtím, že bys cítil nějaké bolesti, problémy, něco, nic, jo? Nic, no. Ale to tělo bylo nastavené tak, že normálně jsem ten závod jel do cíle. Jo, a v cíli jsem naboural do kluků a co tam stáli. Počkej, ty jsi jel do cíle jako nevěděl o tom, že jedeš na motorce? Já to nevím. Ty jo. Já jsem spadnul nějak před cílem, tam jsem spadnul, zatáčku před, pak jsem dokonce prejel, motorku nakopával nakopávačkou, když už máme starter. Jasně. Takže asi jsem se vrátil do starých dob, jo, ještě. Jo, nejspíš ano, no. No a jel jsem, dokonce jsem prej jakoby nějak jel i do protisměru, tak tam mě pak otočili. No a pak jsem prostě se skočil dolů a cílovou rovinku jsem měl úplně naplno a tam prej stáli kluci už jako v cíli a do těch jsem naboural a jakoby narazil. Já se všem omlouvám, jako komu jsem takhle něco způsobil, ale já to fakt jako, já to vůbec nevím. Jo. A tam teda všichni pochopili, že se něco děje a je potřeba reagovat. Oni, ne? Už prej všichni jakoby říkali, že opravdu od ty půlky rozjíčky, že jsem byl třeba nějaký takový divnej, jo. Já říkám, hele, nevím, já říkám, já jsem možná rád, že si tohle nepamatuju. A někteří lidi jako mi řeknou, ty vole, on si snad nedá, jako jo, to už musí, jako to už je pro něho, teď už to je prostě signál nějaký, něčeho, jo. Teď je, to není možný, ten si prostě jakoby zahrává a já na to říkám, hele, já musím, nebo takhle, nemusím, ale já potřebuji ten život žít, ne prožívat. A tohle je prostě součástí mýho života, jo, prostě celý život se snažím bojovat, jak kariérně, tak životně. A já nemám proč prostě se nezvednout z těch kolen. Jo? Já to mám rád, já to miluju. Říkám, srdce sportovce nelze vypnout jako rádio. Jo? To prostě nelze. A
já prostě mám v sobě to, co prostě máš nějaký cíl, jo, a v životě jsou překážky. Jsou hezký překážky, jsou dobrý překážky a některé, které se ti jakoby hůř překonávají, jo. Mm-hmm. A já si myslím, že když to někdo prostě bude mít nastavený, že ty cíle má, tak já si beru z toho špatného, se snažím vždycky vzít něco dobrýho, co tě posune dál do té budoucnosti, jo. A pro mě každá překážka je potřeba překonávat a bojovat s ní, jo. A já si myslím, že, jak jsem říkal, já život nemůžu prožívat. Já tam prostě musím jít náplně, já ho musím žít. A když já ho budu žít, ten život, tak ty lidi kolem mě to taky budou naplňovat, jo. Prostě jak manželský život, tak prostě fanouškovský život, tak prostě, jo. Takže vznikaly různé takovéhle debaty, ale já to mám prostě jasně vsazený. Já prostě snažím se rozdávat tu energii kolem mě, ale potřebuji někde přijímat. Jo? A přijímám ji tomu, že prostě se snažím jít po těch svých cílech. A to si myslím, že mají i lidi v práci. Ambice, ty tam prostě musí být. Jako, když tam nejsou ty ambice, tak tě nemá něco co posouvat. A mě i třeba tohle z toho posune dál. Jo? Že se něco naučíš z toho, co se ti z toho nezdaru, co se ti stal. Jo? A i si myslím, že mi to hodně posunulo. Myslím si, že no, pochopitelně pro každého toho sportovce, když tam prostě leží a říká si tyjo, tohle, to, tamhle, to, tohle, tak i v těch různých nemocích pro všechny lidi prostě vždycky věřit. Mít tam ten šublík a věřit. Jo? Věřit, že prostě dokáže stát, protože ta psychika dělá hrozný věci s tím organismem, s tou hlavou. To prostě nastartovává tě to jakoby k velkým výkonům. No? A ta psychika prostě je důležitý si prostě věřit. A to je pro všechny, jak kdekoliv. I když se ti stane něco špatného ve zdraví, v práci, kdekoliv, je důležitý prostě si věřit, mít tam ten šublík. Jo? To prostě tenhle tam vždycky vytáhnout a snažit se ho tam mít. Jo? A pochopitelně potom nastávaly takové ty debaty, jestli vůbec jako to ustojím fyzicky, jo? Jestli vůbec teda pojedu Dakar, jestli vůbec budu sportovat a tohle. A já vždycky jsem prostě vytahoval do poslední chvíle. A všichni předvedli, myslím si říct, všichni, jak tým celý Orio Motor Racing Group, tak tým motocrossový HT Group Racing, tak tým všech lidí, všech fanoušků, všech lékařů, celého IKEMu, prostě všichni věřili a věděli, že jsem nabitej. Jo, a věřili, že jsem nabitý těma emocema a věřili mi, jo, a já jsem zase věřil jim, že tu podporu od nich mám, takže ta psychika mi prostě udělala hrozně moc a potom, když jsem se dozvěděl, když jsme tam prostě testovali po těch 14 dnech, 3 nedělích, jsem jezdil furt na ty testy do IKEMu prostě a furt jsme to tam probírali, jak ty krevní, jestli jsme v normálu, mm-hmm. Potom jsme zjistili to, že ano, teď je ten čas to tělo už zatížit, zkus ho zatížit, po malých douškách, jo, vždycky jsme ho zatěžovali. Na 14 dní lehce jsem popobíhal, poklusem, potom jsem zase tam přijel, všechno jsme, játra, jestli všechno objemy, jestli jsme v normále krevní, jo, krev a tohle. A potom řekli, hele, za 3 měsíce je to neuvěřitelný, ale zkus to zatížit naplno. Jo. Tak jsem prostě začal v ten daný moment, bylo 2 měsíce do Dakaru, kdy jsem začínal nula, úplná nula. Jo. A v ten daný moment jsem to zkusil zatížit, na plný pecky, šli jsme do toho s jedním trenérem, co mám v Budějovicích. Jo. Zatížili jsme to a přijel jsem tam na 14 dní na kontrolu a řekli, hele, neuvěřitelný, můžeš. Jo, můžeš. To, co se ti tady stalo, nikdo to nepřežije, nikdo má šílený následky, nikdo jde na transplantaci a ten nikdo se z toho dostává x dlouho. Tak jak se ti to stalo, z ničeho nic, tak prostě neuvěřitelně prostě. A myslím si, že to bylo i tím, že jsem prostě se tomu nepodal. Jo? A snažil jsem se následovat a poslouchat ty lidi, ty odborníky, co tomu rozumějí ve stravě, tohle. Takže měl jsem štěstí, ano. Měl jsem štěstí. Beru to jako překážku, která mě posune dál do života, jak do životního příběhu, tak sportovního příběhu. A poslední 2 měsíce jsme opravdu, opravdu makali. Že jsme ohlásili, že prostě pojedeme na Dakar. Ervin Krajčovič mě vzal na FTVS tady do Prahy vyzkoušet si, jestli před měsíc před zimy si vůbec na to fyzicky mám. Já jsem tam předvedl, si myslím, perfektní výkon, že všichni si řekli, jako ten člověk
co mi tam řekl ten, co mi tam zkoušel, říkal, hele, vůbec jako, že by si měl nějakou nemoc, to já nevím. Jo. Takže tam jsme to jakoby odpálili ten Dakar a pochopitelně lidi řekli, jo, on jede Dakar, no to nedojede a tohle. A to je to, jak jsem říkal, máš fanoušky, kteří tě podporujou, a máš i ty nefanoušky, kteří tě nepodporujou. A to, že i tě nepodporujou, tak to tě posouvá dál. Ta nedůvěra taky tě vlastně potlačí. Ta nedůvěra prostě, ta nedůvěra mi dává v tom, že já jsem, jak jsem říkal na začátku toho rozhovoru, co jsem měl ten problémy s tátou a tohle, tak já vím, že i ta nedůvěra nebo něco takového ve mě vyvolá, že chci. A chci to ještě víc. Jo? Takže já i ten výsledek, jak jsem ti říkal, co se povedl, prostě to je každý tenhle ten, tato plaketa nebo tohle, kdyby si rozdělil na 1000 kousků, tak na mozaiku, tak ta mozaika je každý kousek, fanoušek, tým, rodina, tohle. To není jenom můj výsledek. Mm-hmm. To je výsledek všech, jo, který prostě do toho dávají tu energii. A já se prostě hrozně bych byl rád, kdyby prostě ten národ se do toho jakoby vžil, jakoby zbláznil celý. Jo, protože, jak jsem říkal, motorsport je, to je prostě tady. Jo, to mě benzín koluje v žilách. Jo. A já se snažím tím lidem i přes ty řídítka, co tam já žiju, ten adrenalin, ať je to na motokrose, ať je to kdekoliv jinde, tak já se jim to snažím aspoň předat u té obrazovky. A jde to. Já když si vzpomenu to je v živý paměti, Kateřina Neumannová, jak běžela o zlato, no to bylo něco nádherného. Ty lidi skákali ze židlí, fandili, prostě český národ byl semknutý. A tohle, kdyby se nám prostě jakoby povedlo docílit něčeho takového, to je prostě nádherný i pro ty lidi. A přece jenom i přes ten Dakar, přes ty řídítka, tam prožíváš ty emoce a věděl jsem, že i v těch horkých chvilkách, že ty lidi jsou s tebou a stojí a koukají se na ten lifetiming. A já jsem se necítil v tu chvíli sám. Jo? Všichni říkají, já se tam cítím sám a tam nic není. Ne, při takovéhle chvíli, já si vzpomenu na to, ty lidi na mě koukají, na tom čekají, než projedu ten waypoint. A čekají u té obrazovky, čekají na ty televize, na ty média. A jsou tam s tebou, jo? Takže já jsem nikdy nebyl sám, jo? A to je prostě důležité. Já jsem se snažil každým tím waypointem se tomu cíli přibližovat a dávat jim ten adrenalin. Kolikáty tam budu a kolik, jo? A takže vím, že se to dá přenést. A hrozně bych byl rád, kdyby prostě lidi se ještě víc do toho semkli a prostě víc celý ten národ do toho šel, protože to je nejtěžší závod na světě, jo? Prostě nic těžšího nenajdeš pro toho sportovce. Je to nej, jo. Nejtěžší, nejtvrdší, nejdrsnější, nej na fyzičku, nej na přemýšlení, jo. Prostě věcí těch nej, co tam je, to je Dakar. Martine, já bych řekl, že tímhle jsi to teďka moc hezky ukončil, to naše povídání. Mě to teda, přátelé, pravdu bavilo, ani jsem nedutal, poslední 20 minut jsem ani nedýchal, myslím. Myslím si, že to, co si teďka povídal, takže že je jednak důkladem a důkazem toho, že jsi opravdu srdcem závodní, že jsi přemýšlivý člověk, co se ukázalo podle mě během celého rozhovoru. A navíc to semknutí národa nad tím Dakarem, já si myslím, že tvůj výsledek a myslím, že i Milana Engla a i ostatních lidí na tom Dakaru, ono to k tomu směřuje. A to tvoje odhodlání a to, jak chceš ještě jít dál, jak chceš zlepšit a po té pyramidě pořád stoupat nahoru, řekl bych, že máš, myslím si, jistotu, že příští rok v lednu, pokud závod bude, doufujeme, že ano, tak budeme u těch televizí přilepení všichni. Budeme ti fandit, budeme fandit vám všem ostatním. Moc si děkuju. Užil jsem si ten rozhovor, dověděl jsem se spoustu zajímavých věcí. Počítám, že naši diváci taky. Přeji ti moc úspěchů, přeji ti, aby se ti dařilo, abys byl zdravý, abys nám dělal zase tu fanouškovskou radost. A doufám, že se nevidíme na posledy motoplka. Bylo to pro mě hrozně příjemné setkání, opravdu ti za to upřím děkuju. Přátelé, vám taky děkuju, že jste to s náma vydrželi. Doufám, že jste si tu kávu dali, jak jsem vám radil na začátku. Že jste si rozhovor užili. Martin Michek, úplně úžasný host. Děkujeme za něj. A buďte s náma a podívejte se zase třeba příště na motoplky. Zase tady bude určitě někdo podobně zajímavý. Tak se mějte hezky a jezděte s rozumem.